Přátelé, já velice opravdu ani nevíte, skutečně, ne, opravdu, já bych si vlastně normálně neodvážil takhle necitlivě vstupovat do vašich jistě právě se rozbíhajících rozhovorů, jo. Mrzí mě to, že někde, kde jste už se jistě dobírali, nebo možná nějakého jako podstaty, a tak už jste jako to chytali, už jste to měli skoro. A teď přijde tady nějaký prostě... Nějak stichlo, co se děje? Já se pokouším zahájit akci. Říkal, že to zahájí na mě? No. Víš co, prostě... Pracujeme samozřejmě v rámci věčnosti. Ano, pracujeme v rámci věčnosti. Ale přece jen i věčnost má svůj řád. Potřebuješ brzo spát. Počkal jsem čtvrt hodiny. Říká se, že čtvrt hodiny je ta povinnost. Čiže jak to je? Čtvrt hodiny povinnost, půl hodiny slušnost, tři čtvrtě hodiny blbost. Tak jsem si říkal, někde mezi povinností a slušností. Asi tak minutu po povinnosti. No nic, tak pojďme to zkusit teda, jo? Pojďme zkusit samozřejmě se toho aspoň dotknout. Já bych nejdřív chtěl říct, že už to mělo nějakou předehru. Už tady probíhaly nějaký tance, o kterých jsem se dozvěděl. Já vůbec jsem si znovu uvědomil, proč nečtu diskuze na internetu, jo? Protože mně vždycky přijde, že když jste na té pavlači, tak aspoň ty lidi tam jsou. Ten člověk, když vám chce nějakou nestoudnost prostě říct, tak aspoň se vám musí kouknout, třeba ne do těch očí, ale do toho ksichtu prostě. Jo. Nebo vám to řekne za zádama, ale je tam přítomný. Prostě on něco investuje, něco riskuje, jo, do něčeho jako... Neříkám, že to je zrovna statečnost, jako někomu říkat hnusné věci. Ale aspoň je to nějaký druh investice. Zatímco jako tyhle ty věci posílat... Já tomu říkám, pro mě internet je ta pavlač jako virtuální. Jo, kde můžete ty věci, myslím, takový ty určitý jako... Já si to shrnuju do pojmu nestoudnost. Takže tu nestoudnost můžeme posílat prostě úplně, jak se nám chce. A já bych řekl, že ještě to je vlastně, jak se teďka rozvinulo to literární, ta literární forma udání. Nevím, jestli jste to zaregistrovali. Hodně to bylo během covidu. Jo, taková zajímavá literární forma, říká se tomu udání. Má to určitý náležitosti. Včetně toho, že se teda nepodepisujete. No nic, takže touhletou, jako ty předehry, já to cítím asi jako povinnost, v jistém smyslu se k tomu vyjádřit, ono nám to i pomůže si to trochu tematizovat, co to teda jsou ty hranice a co to je ta nevýchova. Tak prý existuje někdo, kdo, jak jsem pochopil, ale neříkal to ten člověk, říkali to nějaký lidi, kteří mu fandějí. A je to nějaká paní, jo, tak když bude někdo o mně mluvit, tak jsem nějaký pán říkal, že nějaká paní, má něco, co se jmenuje nevýchova. A že by jako nebylo dobrý se toho dotknout, protože je kolem toho nějaká filozofie, jo? Taky se tam prej mluví o tom, jak se tam stanovují hranice, tak já jsem jenom chtěl říct, že toho se to vůbec netýká. Jo? Tý paní, která má, a to bych chtěl vzkázat těm fanouškům tý paní, že já tu paní neznám, nevím, jak s tím pracuje. A svým způsobem je mi to i docela jedno. Takže nejde o tuto nevýchovu, jde spíš o ten fenomén, který možná jsme postřehli. A já jeden z příkladů, na který si vždycky při tom vzpomenu, je Konrad Lorenz, který, nevím, jestli znáte tady obecně člověka, který se jmenoval Konrad Lorenz. Byl to nesmírně zajímavý vědec, který zkoumal... A je to vlastně zakladatel takového oboru, který se zabývá, myslím, že se mu říká etologie, nejsem si úplně jistý, ale zabývá se chováním zvířat.
takovým právě taky trochu nestoudným způsobem, protože to chování zvířat, představte si to, převádí na chování lidí. V tom je to nestoudný. Ten Konrad Lorenz celý život zkoumal zvířata a pak se vyjadřoval k lidskému světu. Takovej to byl. Nestyda. Napsal dokonce knihy, nějaký knihy Takzvané zlo, 8 smrtelných hříchů. Hovořil i o tom, že lidstvo není úplně v dobré situaci, že to jako není úplně jako libový. A byl to, dokonce se o něm říká, to já mám vždycky rád tyhle ty historky o těch lidech, že nějaká paní ve Vídni volala na psychiatrické oddělení, ať si přijedou pro nějakého pána, který běhá v parku v černém plášti mezi havranama. Ta sestřička, se kterou teda mluvila tato telefonující, se jako uklidnila a říkala, to je v pořádku, to bude pan Lorenz. On se pokouší komunikovat s havrany. Že takhle on byl jako fakt velký nadšenec. No a on právě říká, že, a to je úplně jako vlastně bokem, samozřejmě v nějaký souvislosti, o který mluvil, že měl nějakého příbuzného, teď nevím, jestli to byl bratr, který žil v Americe a právě tam postřehl poprvé, že existuje rozdíl ve výchovném přístupu v Evropě a v Americe. V Americe myslím, že tomu neříkají nevýchova, říkají tomu nedirektivní výchova. A ten Konrad Lorenz říkal, že ten jeho bratr, když přijížděl se svými dětmi, které byly vychovávány nedirektivní výchovou, takže že vždycky přijížděl na měsíc a to byl jediný měsíc, kdy Konrad Lorenz opouštěl svůj dům. A vrátil se tam zase, když říkal, s bratrem bych se býval rád setkal, ale ty děti to fakt nešlo. A teď proč, jo? Protože proto vlastně asi to téma je hranice v nevýchově. A možná, že bychom ještě mohli mluvit o tom konceptu výchovy, protože ono je to taky složitý. Jo? Tady jsme taky několik generací, už tady nejsme všichni jako příslušníci jedné generace. Že jo? Posouvá se to, mění se to, ale my jsme třeba ještě z té generace, která, myslím, kde se za výchovu považoval určitý druh, nevím, k čemu by se dalo přirovnat, k takovému jako kázeňskému, možná trestnému táboru, nápravnému, kde jako ta samotná existence v podstatě byla tím proviněním. Jo, člověk existoval, to samozřejmě mu nikdo jako nebral, zvlášť ty rodiče, který mu ten život dali. Že? Nespláchli ho do záchodu, jak se říká. Ale všechno, co ten člověk projevil, vlastně bylo určitým druhem problému, muselo se s tím něco dělat. Takže výchova vlastně znamenala něco jako drill. Tohle se nedělá, tohle se nedělá, tohle se dělá. Teď si neudělal to, co jsi. Poděkoval si. Pozdravil si. Jo? Já si do dneška pamatuju na ten moment, že jo, tam je to přesně vidět, který mi ta máma vyprávěla. Já si tam nepamatuju si ten moment, jo. Pamatuju si, že mi ty bramboráky chutnaly, to jo. Byli jsme na návštěvě, tam dělali bramboráky. Já jsem jít jeden za druhým, ty druhý byli hrozně pomalí, ty lidi, jo. Já jsem si říkal, co blbnou, jako takový dobrý bramboráky. A když už jsem si bral asi šestý, tak ta máma to chtěla nějak eliminovat. A řekla, no tak Peťo, poděkujeme a půjdeme. A já jsem řekl, co bych děkoval, asi vemu ještě. Je to dobrý, že jo. A samozřejmě, že čímž chci říct, že to neznamená, že by to dítě nějak jako nepotřebovalo nějaký druh zájmu. Jo, nebo nějaký druh pozornosti. Akorát teď jde o to, ono vždycky samozřejmě je podstatný, když chceme někomu něco předat, dokonce něco, co si myslíme, že mu může být i k užitku tomu člověku, tak pak jde i o to, jakou formou to děláme. Že jo? My jistě víte, že se často říká, že právě když máme ten úmysl čistý, ta naše touha je jako poctivá, tak ona ten úmysl vlastně jakoby očišťuje tu cestu. Jo, ten dobrý úmysl vlastně umožňuje se chovat klidně i jako docela drsně. Že my to myslíme dobře.
Jo? My to myslíme dobře. No. A teď se tohle je vlastně, my jsme, jak říkám, já jsem ještě z té generace, kde tahle otázka vlastně nevznikala. Jo, jako myslím si, že rodiče i vychovatelé, ty další vychovatelé, protože pak zjistíte vlastně, že není jsou rodiče jediný magoři, který mají takový teroristický záměr. Jako. Přijdete do školky a do školy a zdá se, že to pokračuje. Že, jako jen tak někde bejt, jako není úplně jako tolerovaný. Já si dobře pamatuju, že na gymnáziu jsem jednou, já jsem rád nosil takový košile jako po mým dědečkovi. A ještě jsem do toho měl takovou, tu jsem obzvlášť miloval, ta byla taková žlutočerná, takový žlutočerný pruhy. Zdála se mi dost avantgardní, tak jsem si ji oblíbil a přišel jsem s ní jako do toho, do té školy a přišla za mnou tehdy ta moje třídní a řekla, tuhle košili si prosím tě už neber do školy. A já jsem si vzal tu od toho dědečka. To byl taký nádražácký, veliký prostě, který normálně jsem s nima jezdil na čundr, jo, ale zdálo se mi teda, že když si nemůžu vzít tamtu, tak si teda vemu nějakou jinou. A ona pak za mnou přišla a řekla, jestli bych si nemohl vzít tu, co jsem měl včera. No a teď mluvíme vlastně o tom, že jasně, řekněme, že když ta výchova je direktivní, jo, to znamená, že je vlastně jako, že je umožněno přistupovat i jako tvrdě k tomu, koho vychovávám. Mohu používat restrikce, jo? Nemusím ohlížet se na to, co on cejtí, jak si připadá. Tak většinou dosáhnu svého. Jo? Ty lidi se to naučí. Jako vědí potom, jak se mají chovat, jak se nemají chovat. Že teda mají poděkovat, mají pozdravit, jo? Co je slušnost. Potíž je v tom, že si odnášejí poměrně dost traumat do toho života. A ono se to potom projevuje teda mimo jiný, protože s tím nepřišli socialismu, s tím přišli v kapitalismu. A oni vlastně zjistili, že ten traumatizovaný člověk, kdyby si myslím, že by jim to tak nevadilo, jo, že člověk je traum. To vadí třeba psychologům, to řeší psychologové. Ale v oddělení lidských zdrojů se zjistí, že traumatizovaný člověk je problematický zdroj. On je míň efektivní prostě. Jo? Rychlejc se zhroutí, je častěji nemocný. Prostě je menším přínosem pro hladký chod toho systému. A tak se možná začne uvažovat o tom, jestli kdyby ta výchova nebyla tak direktivní, že by třeba to bylo efektivnější. Jo? Pak se teda z toho udělá trend. Chytnou se toho právě i ty psychologové, kteří to říkali vždycky a najednou se zdá, že jako na tom něco je, co oni říkali, a tak se tím teda začnou zabývat i ty ostatní. A hledá se ta cesta. Že jo? A teď se ukáže velmi zajímavá věc. V životě se to tak děje individuálně, ale i kolektivně, že teda tu tvrdě direktivní výchovu nahradíme zcela nedirektivní výchovou. Předtím jsme jim říkali všechno, co mají dělat a co dělat nemají, tak uděláme pravý opak, že jo. Nebudeme vůbec jako do toho vstupovat. Necháme je bejt. Kdybychom si přečetli asi 7000 let starou knihu I Ching, tak zjistíme, že se tam ta otázka normálně řeší. Představte si to, před 7000 lety tu otázku řešili taky. Dokonce musím říct, že mě fascinovalo, když jsem studoval toho Eliadeho. On mluví o prvních oltářích, které byly v jeskyních. Ten pračlověk prostě měl oltář. Na ten oltář umisťoval lebku a dlouhou kost, nebo dlouhý kosti medvěda. Nevíme vůbec vlastně, nebo domníváme se, co tak asi tam mohli oni tím jako myslet. Ale to, co jsme zjistili bezpečně, je, že byly umisťovány do výšky, kam děti nedosáhnou. To je zajímavý. Prostě, to znamená, že ta otázka není stará 7000 let. Ta otázka je mnohem starší. Ano. Kdybys měla námitky, tak prosím tě, se ozvi.
No a... Nevím, přiznám se, že asi nemám nic podstatnějšího. Než jsem schopný říct. Nic, co by jako mělo větší váhu. No a ta kniha I Ching říká je celkem jednoduchou věc, co se týče výchovy. Říká, dítě je dobré nechat existovat zcela volně. Zcela volně. V jasně daných hranicích. Dále se hovoří o tom, že dítě samo ukazuje, kdy je ta chvíle, ano, zhruba takhle, zhruba tímto způsobem se to děje, kdy je ta chvíle tu hranici uvolnit, rozšířit. Když hledáte... Když hledáte ten příklad, tak ho zjistíte, že jo? Zjistíte, že malý dítě se drží u té matky furt. Když je malinko větší, tak se vzdálí. Už tím říká, že potřebuje, aby ta hranice byla o trochu volnější. Pak se zase vrátí. Jo? Chová se vlastně v tomto smyslu. Samozřejmě pak už začne se ta hranice posouvat jinak. Takže by se dalo říct, že pokud bychom se vůbec bavili o nějaký výchově, a nevím, jestli, protože to slovo je vlastně velmi složitý, že jo? Co tím, kdo vlastně myslí tou výchovou, tak ono by to prakticky znamenalo pochopit a uvědomit si, že já nemám vůbec tomu dítěti, který přichází, já mu nemám co dát, protože ono je moudřejší, než jsem já. Myslím v tom duchovním slova smyslu, prostě naopak. Říká se, že u těch přírodních lidí, tam to vidíte líp, jo? Tam prostě když jako žena zjistí, dokonce je to ještě dřív, jo? Když vůbec žena začne mít nějaký záměr, že by třeba nějaký dítě mohla přivést na svět, tak vysílá ten záměr v podobě modlitby. A pak uslyší píseň, kterou nezná. Seznamuje se s tou písní. Ona ví, že to je ten moment, kdy ta bytost přichází. A sděluje jí, tohle je ten můj kód, jo, to přináším, to je to, co nesu. Když je těhotná, tak tu píseň zpívá tomu dítěti. Ten kmen se tu píseň naučí. Tak pr, tak pr. To je moje masála. Ale ono... No jasně, takže to... Nic, mě to nevadí, jo, ale... Pohlídám si svoji masálu. Když potom se to dítě narodí, tak víme, že nese tu píseň a víme, a to je vlastně to zajímavé, že ten kmen to zajímá. Je to zajímá, co to dítě přináší. Jo, jako říkají, že někdy děti přinesou zapomenutou moudrost, zapomenutý zvyky, to, co se dávno dvě generace už neví. To dítě to přinese a dá to tomu kmeni. Jo. Tedy ten postoj je úplně jiný, že jo? Myslím si, že to je postoj, který dává smysl, jo? Protože jak říkám, dokonce pak někde jsem čet, protože že jo, mě zajímají ty terapeutické modely, tak se může stát někomu, že trochu zabloudí. A ten kmen tomu člověku pak zpívá to jeho píseň, aby si vzpomněl, kdo je. Jo, rozumíte prostě, jo? To dává úplně jiný smysl, že jo? Tady ho zavřem do kriminálu, jo, jakože teda, ať si vzpomene. Tam mu zaspívají jeho píseň. Vzpomeň si, kdo seš. Takže vlastně podstatou toho vztahu, domnívám se teda, je spíše to, že ten rodič by měl být v tom naslouchajícím modu a měl by se ptát, čím mě obohacuje tato bytost. Jo? Jaký message přináší? Co mi jako přináší? Co mi jde dát? Ale a ta hranice vlastně znamená, a to bych řekl, to bych vždycky jako zdůraznil, protože samozřejmě na to se pořád zapomíná, protože myslím, že nejpodstatnější problém je odpovědnost. Pořád se zapomíná na to, že toto dítě
přichází ze světa, kde se neřeší jaro, léto, podzim, zima. Neřeší se tam, kolik je stupňů Celsia. Neřeší se tam, jestli zrovna prší, nebo sněží, anebo hrozí úpal. Tohle je to, co to dítě neví. To je právě to, čemu bychom mohli říct hranice. Takže pokud jakoby máme my co předat té bytosti, která k nám přišla, tak je to tohle. Je to ponaučení o tom, jak to chodí tady. Co je úsvit, co je soumrak, co se jí ráno, co se jí večer, co to je sport, co to je déšť, co to je chlad. Jo, to jsou věci, které se to dítě přišlo sem naučit. A je pravda, že to je to jediné, v čem já mám trochu větší zkušenost. A to je ta hranice. Jo, to je to, kde člověk vlastně už je, jako řekněme, trochu zkušenější. A toto může tedy předávat tomu, kdo k němu přišel. A jak říkám, myslím, že se to stejně děje. Jo? Vidím, že už ten vzduch by nebyl špatný, co? Zkusíme to. Jdeš na křeslo nebo ven? Existuje nádherný vtip, jak svatý Petr stojí ve dveřích, které vedou do nebe, u té závory, a tam stojí kočka. A on takhle má zvednutou tu závoru a ta kočka tam pořád je. A ten svatý Petr právě říká, tak co, jako, jdeš nebo ne? Tak, budeme střídat jeden hraniční stav s druhým. Zkoumáme hranice. Dneska je to spíš takový seminář. To jsou dražší. Samozřejmě. Já jsem musela zavřít ty dveře a to neutekáš. Ještě do vyberu pak. Přesně tak. To ještě jste ani nevěděli, jako na jaký lep jste nám sedli. Jedna věc je vstupné a druhá je výstupné. Výstupné. No, výstupné je teda samozřejmě mnohem vyšší. Ještě existuje pobytné. Pobytné. To je vlastně jako předbytnou a pobytné. To se učí historicky tady to. Potom učí historie. Si akorát myslí, že to je před bitvou a po bitvě, ale ono je to před bitnou a po bitné. A možná se ještě vrátím teda k tomu, jak jsem mluvil o té zodpovědnosti, protože já si myslím, že to je taky hodně podstatná otázka, protože když tohle řeším třeba s lidma, že v současné době, který právě tu otázku řeší, protože samozřejmě, když se vám nepodaří předat tenhle tu zprávu o těch hranicích, tak to poznáte celkem jednoduše. Jo, jako... Myslím, že se tomu říká, že to dítě vám přeroste přes hlavu. Já vím, že jsem občas jako musel svým dětem dát jasně najevo, že sice se nad ně nepovyšuju, ale že se nebudu před nimi ani ponižovat. A že hodlám přežít. U každého je to jiný, to je, já bych řekl, že na to není jako návod. Podle mě vy musíte prostě poznat tu chvíli a jednat. A jde o to, já většinou jako doporučuji to i klientům, pokud se vám nedaří předat tu hranici, tak to poznáte často i podle toho, že to dítě vás třeba přivádí k zuřivosti. Jo? Nebo ani ne třeba to dítě a ta situace. Jo? Prostě nejste v komfortním stavu, není vám dobře, bere vás to někde kolem břicha, máte zažívací potíže, když se s dítětem setkáváte, kroutí vám to vnitřnosti, tak to je ta chvíle, kdy prostě je dobrý jako, už si něco dělat, ale dokud se děje tohle, tak raději to řešte jako svůj problém. Jo, protože jinak hrozí něco od lehký traumatizace až po těžký trestný čin.
to nepomůže nikomu. Jo? Tím vlastně nikomu nezlepšíte jeho život. Ale ve chvíli, protože to znamená, že vy zpracováváte to téma. Vy zpracováváte to téma. Ale ve chvíli, kdy se vám podaří to téma zpracovat natolik, že když jste s tím konfrontovaný, tak cítíte klid. Vnímáte tu situaci a cítíte klid. To je ta chvíle, kdy je dobrý tu zprávu dát a zakročit. Jo? Já když řeknu blbý příklad, tak vlastně, když se narodil můj syn, vlastně nejmladší z těch mých dětí, který mu teďka, myslím, bylo 14, tak byla to poměrně jako složitá situace, protože náš vztah s jeho matkou v podstatě se jako rozpadal. Jo? Rozpadal se už delší dobu a v průběhu toho těhotenství se v podstatě rozpadl. Není možný. Ona mi to pak sama řekla, já už jsem necítila nic jiného než nasranost na tebe. To se někdy děje. Taková záhada. Člověk si říká, jako proč být vůbec na někoho jako rozlobený. Jo? Že, vím, že nedávno jsme to s někým řešili a on mi říkal, tobě nevadí, když jako někomu lezeš na nervy. Já jsem říkal, vůbec. Protože to není můj problém. To je jeho problém. Mě vadí, když někdo leze na nervy mě. Protože vím, že to je můj problém. A ten řeším v sobě. Takže ona teda, že jo, proto se to taky rozpadlo, byla na mě opravdu hodně, hodně, hodně rozlobená. Já jsem jí to potom řekl na závěr. Chápu, že seš rozlobená. Seš v situaci člověka, který si pořídil poměrně nákladný výrobek. Ten výrobek neplní ten účel, kvůli kterýmu jsi ho pořizovala. A ještě mu prošla záruční lhůta. To musí být k nasrání, jako jo. Když se na to podívám z tvýho úhlu pohledu, naprosto tomu rozumím. Jenom to nezdílím. Jo. A říkám to proto, protože ten syn toto nasával. Jo. Víte jistě, jak hluboce je propojený to dítě s tou matkou, jo, že prožívá v tom těhotenství úplně všechno. Takže vlastně, když se on narodil, tak zpočátku to bych řekl, že byla prakticky jako neřešitelná tahle situace. Jo, on byl v podstatě, se narodil se stejným postojem, který měla ta matka. To trvalo, a teď já jsem si říkal, to je, on mě musím říct, že když jsem si pak říkal, jestli mě měl něco naučit, tato bytost, tak vlastně to, že opravdu nikdo na tomhle světě není povinen řídit se tím, co si já myslím. V tom teda mě velmi osvobodil. Ale trvalo mi to dost dlouho a byl jsem přitom taky hodně nasranej. Ale to byl čas, kdy jsem věděl, že to nemůžu řešit jako s ním. To musím řešit v sobě, protože jsem věděl, že to je můj problém. A mám Dejánenky, jaké to může být dlouho? Už. Myslím si, že mu mohlo být jako jich 7-8, takhle nějak. Už celkem dobře chápal mnoho věcí. A byla tam taková zvláštní situace, kdy jsme seděli takhle jako takový rodinný setkání, seděli jsme ve venkovní restauraci, on seděl, já jsem seděl jakoby na kraji lavice, on seděl vedle mě a on to vždycky měl tak a má to tak pořád. Jo. Já jsem dokonce měl sen, kdy jsem jeho viděl v budoucnosti. To byla budoucnost, která se taky chystá, je to jedna z verzí budoucnosti. To už byl ten lágr skutečně jako dotažený fakt až do skvělého konce. Kdy jako se probudil, bylo to jako ve filmu Ostrov, jestli jste ho neviděli náhodou. On se probudil, ne ruskej, takový ten právě, jak oni žijou na tom ostrově, furt jsou monitorovaný, ráno hlas říká, váš krevní obraz máme zkontrolovaný, toto je ta potrava pro vás ideální, jo, jako teď vstávejte, teď snídejte, toto je ta potrava, která tady pro vás je připravená, pro vás ty vitamíny, jo, všechno nejlepší. A v tom snu to bylo přesně takhle. Jo. A ten můj syn byl v tomhle lágru. Vstával, šel k té ledničce a ten hlas říkal, v modré krabičce je ta potrava ideální pro vás. Teď on odevřel tu ledničku a vzal si tam nějakou mrkev a začal jíst tu mrkev. Jo. A hlas říkal, ne mrkev, ta modrá krabička, ta je pro vás ideální. A on si takhle vzal nějaký jabko a
Vzal si tu mrkev a to jabko, takhle zavřel tu ledničku a šel pryč. A hlas říkal, vraťte se k ledničce. A já jsem to viděl v tom snu a říkal jsem si, aha, jako on přichází s tímhle typem ochrany. Jo. To je prostě úžasný. No a tak, to víte, jako dokud to nechápete, tak vás to může někdy jako podebírat. Takže vlastně já vedle něj sedím, on si tam něco dělá, takovýho svýho. Vždycky vynikal tím, že stojíte na jedné noze na stole, šroubujete žárovku a on k vám přichází s velmi poutavým příběhem. A samozřejmě jako není spokojený jenom s okrajovou pozorností, jako vyžaduje plnou. A teďka prostě já tam takhle sedím, on si tam tak postupně jako vlastně jak je zabraný do té věci, tak jako vlastně rozšiřuje to svoje teritorium, já teda mu jako dělám ten prostor. A nakonec už je to tak, že vlastně je tam jenom konec té lavice a zeď. A říkám mu, Tony, budeš muset se tady trošku jako už jako přestat rozpínat, jo? Jako roztahovat, protože já už vlastně bych musel si sednout na tu zeď, jako bych ti ten prostor ještě uvolnil. A on mi řekl, tak si sedni na tu zeď. A to byla ta chvíle. Jo? Já jsem cítil ledový klid, okamžitě dostal takový pohlavek, ne vůbec bolestivý, ale spíš bych řekl ponižující. Jo? Spíš v tom bylo takový to, tu máš prostě. Jo? Naproti seděla moje matka, řekla skvělá reakce. Antonín jako se odebral někam do zákoutí, řešil emoce. A bylo zajímavé, že když se potom vrátil, tak vlastně už to bylo relativně v pohodě. A od druhého dne, který následoval, otevřený srdce a plná láska. Je velmi zvláštní, že vlastně my tomu, ale já nechci říkat, že tento způsob řešení této situace vám zajistí lásku vašich dětí. Jo. To bych nerad, aby to takhle jako dopadlo. Aby to takhle vyznělo. Ale spíš bych řekl, že ta jeho bytost, že k ní dospěla ta zpráva. Vidím tě, jsem tu s tebou, vím, kde je vpravo a kde je vlevo v této situaci. A on zřejmě pochopil, že já to nemám tak, že bych jako jim stál za zadkem a furt jim něco jako říkal, jo. Ale možná, že moje děti někdy si kladou otázku, jestli vůbec mě zajímají, jo, protože já jim nechávám právě prostor dost volnej. A možná, že k němu doplula informace, vidím tě celou dobu jsem na tebe naladěnej. To, že ti nic neříkám, neznamená, že tě nevnímám, jo. Nevím, já skutečně nevím, jako jak si to přečetla jeho bytost a jeho duše, ale vím, že od té chvíle se náš vztah otevřel. A je úžasný. Jo, a zažil jsem to vlastně v rámci těch možností s těma dětma jako několikrát. A říkají mi to i jiní lidi. Pokud se toto podaří, tak nemusíte být vůči dětem nijak jako tvrdý a zbytečně jako nekompromisní. Ale je tam vždycky ten moment. Myslím si, že jeden je do těch 10 let, jo, od těch 5 do těch 10 let, a druhý je pak někde, já bych řekl třeba od 15 do 20, jo. Je tam takový jeden moment, který musíte vystihnout, jo, a musíte ho chytit a musíte vlastně dát tu zprávu. Samozřejmě proto většinou pak dochází k tomu, že třeba ten otec s tím synem si třeba jako opravdu se porvou, jo, protože si myslí, že tudy jako vede ta cesta. Ale neznamená to, že se jim podařilo toto zvládnout, jako tuhle situaci. Znova říkám, já jsem přesvědčený o tom, že takhle můžete jednat, když cítíte naprostý klid. Dokud se vám něco hejbe ve vnitřnostech, nedělejte radši nic, jo, protože uděláte něco, co vám bude potom líto. A že jsem s tím synem vlastně ten vztah otevřel dobře, tak to se mi líbilo, to jsem zažil v jednom momentě, kdy koukali jsme na nějakou, to bylo třeba o rok, o dva, později o tři, bylo něco v televizi a tam byl trest klečení na hrachu. On vůbec jako netušil, že co to je, tak jako zaujalo ho to samozřejmě. Co to jako je, to klečení na hrachu, tak jsem mu to nějak jako přiblížil. Co to jako je. Se zájmem to vyslechl. A pak jsme hráli nějakou hru a on, jak říkám, to, jak jsem ho tady charakterizoval, to je prostě jakoby jeho takovej jeden z kódů. Jo? Takže i v té hře si furt jede jako ten svůj. Jako.
A v jednu chvíli to tu hru téměř jako znemožnilo a mám dojem, že se i někdo ozval. Jo? Jako, Tony, jako nechceš fakt jako ty pravidla nějak, jako, ty naše, co tady. A já jsem mu říkal, no, půjdeš klečet na hrách. A on se od srdce zasmál. Skutečně, jako dobře ho to pobavilo. A já jsem si říkal, to je radost, když se vás vaše dítě nebojí. To je radost. To je vlastně, a myslím si, že pokud bychom teda hledali ten smysl té nevýchovy nebo toho, čemu se jako takhle říká, tak samozřejmě se vracím zpátky k té zodpovědnosti. Protože já se potkávám s opačnou tendencí. Jak bych to řekl? Budu dodržovat návody, který jsem si přečet. Ale ve chvíli, kdy by měla přijít ke slovu moje zodpovědnost vůči té bytosti, tak totálně selhávám. Když vidím prostě matku, která přesvědčuje svoje dítě, aby si vzalo bundu, protože je venku minus 20, tak bych skoro brečel. Protože to je pro mě totální selhání zodpovědnosti. Bavíte se s dítětem o věci, kterou nemůže chápat? Nemůže ji chápat. To máte chápat vy. Vy to máte chápat. Vy máte vzít bundu. Bez debaty. Až mu je zima, tak mu ji dejte. Až to uděláte tisíckrát, tak to začne chápat, to dítě. A nerozčilujte se, protože to nepochopilo hned. Protože to prostě nechápe. Přišlo se to sem naučit. Jsme to taky nechápali. Vím, že vždycky ještě někdo říká, že oblíkáte malý dítě, co to je za zážitek. Že? Nenáviděj prostě. Myslím, že to i někdo psal. Něco reagoval na to. Jistě jsou to naše malá božství. Tak, ale řekněte mi, jak je máme oblíknout. Jsou to krystaly. Čisté křišťály božství. A když mu dáváte bundu, tak prostě... Kde jsou ty křišťály, že jo? Ale přitom to bych chtěl říct, jo, že vlastně tohle samo o sobě by ještě nebylo tak špatný, kdyby to na tom skončilo. Ale ku podivu, my jsme bezradní ve smyslu bundy, ale moc dobře víme, co by to dítě mělo cítit. Co by si mělo myslet. To víme sakramensky dobře. S tím jako problém nemáme. Dokonce mu to klidně i řekneme. Protože jeho pocity, a v tom bych řekl, jo, že je ta změna, a myslím si, že je k lepšímu, protože je to sice za tu cenu, že teda bojujeme s něčím, s čím naši rodiče určitě nebojovali. Nemám pocit, že by jako... Nevím, jestli jsem nějak nešetrně jako... tomu chlapci nespůsobil nějaké trauma. Nejsem si úplně jist, že by naši rodiče, když spolu seděli a mluvili o tom, jaký jsme idioti, jestli je vůbec jako napadlo, jo? Že by třeba jsme my mohli s tím mít potíž. Takže v tomhle je ta změna určitě k lepšímu, rozhodně. Ale pokud chceme, aby to dávalo nějaký smysl, tak skutečně nám nezbyde. A oni nás to, ty děti, právě naučí, jak říkám, pokud nejsme schopní jim tohle to dát, tak to zjistíme právě podle toho, že nám pod té hlavy prostě budou skákat. A přerostou nám přes hlavu. A nakonec budeme rádi, jako myslím, že jak je to takový to krásný přísloví. My svoje děti učíme mluvit. Oni nás učí mlčet. Ve zdravý míře je to velmi dobrý. Ale když to přeroste tu míru, tak potom my sami zjistíme, že asi někde jako jsme to úplně dobře neudělali a že stejně nás donutí zase ty děti to prostě revidovat a přehodnocovat a prostě hledat tu cestu znovu, jo? Protože jako tam bych řekl, že o tom se bavíme, to jsou ty hranice, jo? To je ta hranice a ať už ji člověk chce ignorovat, nebo na ní naráží, nebo mu připadá, že by tu neměla být, tak jeho dítě ho ponaučí o této otázce. Já bych to považoval takhle, jakože jsem se pokusil zdaleka ne zpracovat to téma, spíš ho pojmenovat. Ale myslím si, že bude daleko lepší, když o tom povedeme nějakou diskuzi. Ano, chlapečku.
No, přesně, na to se chci zeptat. Co když ten dospělej, není jako vlastně, jako, že dítě má dítě vlastně, že on si tam projektuje vlastní dětství do toho, do té výchovy, a kde se to naučí, jako, až během za provozu, nebo už musí být připravený, nebo jak? Já si myslím, že to, o čem mluvíš, je skoro nejběžnější situace. A myslím si, že to spíš potom řeší vlastně jakoby příběh toho rodu. Jo, že tady je ještě jiná instance, která tu hranici zná líp než my. Mám dojem, že se jí obecně říká Saturn. Je to taková prostě síla, kterou lidi nemají moc rádi. Dokonce vím, že jsem jednou mluvil s nějakým chlapíkem, to byl člen církve, která se jmenuje Starokatolická. A jsem se optal, co to je Starokatolická církev? A on říkal, no my se držíme toho ritu zhruba z té doby, kdy to křesťanství vznikalo. Jo? Tak pro nás vlastně Starokatolictví končí tím rokem 400, tím prvním koncilem, jo? Kdy se začalo škrtat. Takže my jako starokatolíci se držíme toho původního modelu křesťanství. To mě fakt hodně zaujalo. Říkal jsem si, tenhle ten muž by mohl něco vidět i o zlu. A říkám, jak vy starokatolíci se vyrovnáváte s existencí zla? A on se zamyslel a pak říkal, my, starokatolíci, tuto otázku máme velmi dobře zpracovanou, neboť víme, že z dopuštění nejvyššího je tento svět zcela v rukou ďábla. Tenkrát jsem to nechápal. Dneska už to chápu trochu líp. A myslím si, že to, co často považujeme za ďábla, má hodně společného se Saturnem. Protože Saturn je vlastně ta síla, která přímo manifestuje tu hranici. Když spadnu ze 2 metrů a zlomím si nohu, narazil jsem na Saturna. Je to Saturn prostě, jo. Kdyby Saturn přivřel oko a řekl, no zrovna ty seš takovej ten, který může spadnout z 20 metrů a tu nohu si nezlomí, byl by to ještě Saturn? Jo, on je strážce té hranice právě. Proto ho lidi vlastně nemají rádi. A myslím si, že i proto panuje zvláštní druh averze vůči židovskému národu. Protože židovský národ reprezentuje nějakou moudrost. A ta moudrost přinejmenším se sklání právě před Saturnem. Oni z určitého pohledu, když je budete pozorovat, tak vám budou připadat jako obsedanti. To vypadá jako obsese prostě. Jo. Oni dodržují tolik nařízení, ze kterých by normálnímu člověku prostě naskákala kopřivka. Protože oni jsou spojení se Saturnem. Oni ho nevidějí jako zlo a jako ďábla, jako příkoří, jako něco, co by to nemělo být. Oni vědí, že dokud člověk nepřijme Saturna, tak nemůže být šťastný, nemůže být dospělej. Nemůže být dospělej, protože pořád si říká, takhle by to nemělo být. A to je vlastně nespravedlivý. Zatímco ten židovský génius říká, ne, my víme, že to takhle je v pořádku. My se tomu podrobíme. My to přijmeme, my to přijímáme. My se s tím učíme žít. Jo? Myslím si, že to je jeden z důvodů, proč jako když se podíváte na typický arabský hospodářství a hospodářství třeba 2 kilometry vedle, zjistíte poměrně podstatný rozdíly. Jo? Protože to horko, myslím si, že my to tady taky občas, když je díl, jsou díl ty vysoké teploty, 42, 43, 44, můžeme to i tady pozorovat. Myslím, že se tomu říká, že měkne mozek. Nejen, jo, ale ten mozek prostě měkne. Jo. A když žijete v prostředí, kde jako poměrně snadno změkne mozek, Saturn je velká záchrana, když se k němu obrátíte. Jo, on vám pomůže žít i v takovém prostředí. To je ten rozdíl. Ale jak říkám, podle mě je to hlavně důvod obecný averze vůči židovskému prvku. Oni jsou spřahnutí s ďáblem. My nevíme,
že ďábel je ve skutečnosti Saturn, moudrý strážce hranic, a navíc teda jako ještě u nás je to tak zoufalý, že moudrý strážce hranic se proměnil v úplného pitomce, v hlídače, který vůbec nerespektuje žádnou moudrost. Jo? Protože on není moudrý strážce, on je tupej hlídač, jo? Který vám řekne takhle a takhle a takhle a takhle a vždycky. Když se bavíte s policajtem, proč jste vyjel do zákazu, vám řekne, tady je zákaz. Já mu řeknu, nikdo tam nejede. Tady je zákaz, ale nikdo tam nejede. Ale tady je zákaz, ale nikdo tam nejede. Saturn by se takhle nechoval, moudrý strážce. Ale tupej hlídač ano. Že on má jenom tenhle ten druh programu. Takže, a dokonce starý alchymisti říkali, je to taky zajímavý, že Jupiter, což je svým způsobem pravý opak Saturna, Jupiter nosí totiž velkorysost, bohatýrství, štědrost, jo? Královskou úroveň. Jenže ty starý alchymisti říkají, kdo nezvládl Saturna, toho Jupiter zničí. Zničí. Musíte nejprve zvládnout Saturna a pak se můžete spřátelit s Jupiterem. Jinak je to velmi nebezpečný. V Anglii prý nějaký chlap vyhrál 280 milionů. Propařil je za 10 let. Za 10 let. To propařil. Nezbylo mu vůbec nic. Teďka pracuje s lopatou 7 dní v týdnu. Ptali se ho, proč si nenechal aspoň něco. Myslíte, že byl schopný říct jim, víte, já o Saturnovi nemám jako ponětí? Prostě on to manifestoval. Jo. Ale říkal, že těch 10 let stálo za to. Že se mu to líbilo. Takže se vracím se k té tvojí otázce. Podle mě se to řeší. Řeší to Saturn. Prakticky ten rod třeba zmizí. Zanikne. Jo, jako prostě nepokračuje. Protože prostě ztratil smysl. Z pohledu toho Saturna. Jo, proto to skončí nějakou katastrofou, nebo prostě jako, jak to říkají, pohyb zanikne v písku. Jo, pokud vlastně, protože já teda, když to pozoruju prakticky, tak mám dojem, že většinou v těchto rodech, protože to je příběh, který se tady opakuje velmi často, jo, jako setkáváme se s ním fakt jako relativně často, kdy ta karma toho rodu, nebo ta setrvačnost toho rodu v podstatě vede do toho písku a dost často je tam vyslaný nějaký takový vyslanec, který to je citlivější, víc to vnímá a míň je schopný to akceptovat. A on může zafungovat jako někdo, kdo to jakoby promění, jo, kdo to transformuje, kdo tam jako zafunguje jako ten katalyzátor té změny. No, ale potom teda mi vystává otázka. Třeba takový moudrý rody, Tibetani, Indiáni, oni neměli Saturna zpracovat. K tomu Saturnovi patří i to, hele, vem si třeba jeden z příkladů, který je naprosto zřetelný, jsou Etruskové. Etruskové byli nesmírně vyvinutá kultura, myslím, že srovnatelná i s Indiánama. Nevím, jak s Tibetanama, ale byla to prostě vyspělá duchovní civilizace, který my nesaháme ani pokotníky. Muž a žena žili harmonicky, partnersky. Říká se, že žena v etruském městě mohla ve 3 hodiny ráno sama, absolutně bezpečně se pohybovat, jak se jí chtělo. Bez pocitu jakýhokoliv ohrožení. Řekové o nich říkali, že to jsou dobytkové, že jo? Protože si svoje kurvy vodějí na nejvyšší státní jednání. Řeka totiž vůbec nenapadlo, že by tam ten Etrus šel se svojí manželkou na to jednání. Jo? Jak do dneška ta kultura je podle mě podobně vyspělá, jako jsou ty Indiáni nebo Tibetani. Ale v podstatě oni stejně tak věděli, že jejich čas skončil. Oni vlastně měli takovou představu jakýchsi cyklů, myslím si, že velmi správnou představu. Protože to, že ten rod například zanikne, ještě neznamená, že je úplně špatný. Prostě jeho čas skončil. Jo. Stejně tak to brali ty Etruskové. Náš čas tady skončil. Uviděli nějaký Římany. A teď si to vente. Jo. Ten problém řešili úplně stejně jako ty Indiáni. My tady žijeme v klidu, v míru, v harmonii, ve svobodě.
a najednou tady přijdou nějaký prostě kokoti, se kterým se nedomluvíš, který jediný, co umí, je tě zabít. A v podstatě jako tenhle ten problém, jak říkám, řešili ho oni a vyřešili ho fakt nesmírně zajímavě. A z určitýho pohledu to vypadá jako naprostá dekadence. Oni se prostě pěstovali to, čemu se říká obžerství a opilství. Jo, konec Etrusků je totálně dekadentní. Někdo by řekl, co to je? A jsou lidi, kteří říkají, prostě už je to nezajímalo. Viděli ten svět, viděli jako tady Římany, jak tady pochodují prostě se svým Roma imperium, že jo? Nezajímalo je to. A já si kladu otázku, je to znak nedospělosti? Je to znak nezralosti? Třeba jo a třeba ne. Podle mě se to nedá říct jako nějak jednoznačně. Já to třeba vidím tak, jak říkám, mávli nad tím rukou. Jejich knihy jim řekly, váš čas skončil. Náš čas tady skončil. Co bychom tady dál ještě dělali? Ponechme to tady organizátorům. Třeba Američani jsou takový velký děti. No, hlavně jsou to pokračovatelé Říma, že jo? Řím sice někdy jako skončil, ale ta filozofie, nevím ani, jestli se tomu dá říkat vůbec filozofie, spíš postoj, pokračuje dál. Ty Indiáni se taky museli přece klást otázku, jak je to možný, když přece, kdo zná řeč náčelníka Sítla, tak ví, že ten Sítl se ptal, v čem jste vy lepší, než jsme my? Proč Bůh vás má radši než nás? Máte lepší sny? Ta otázka je naprosto legitimní. Co máš dělat ve chvíli, když bezduchost zase jednou nabírá vrchu? A jinak, když tady mluvíme o tom Saturnovi, tak vlastně existuje nesmírně zajímavý přístup synchronicity. Mluví o něm Emil Páleš a říká, že vlastně že doba určitá, jak se vyvíjí, je jakoby řízena vždycky 400 letýma cyklama, kdy každý ten cyklus má na starosti jeden archanděl a oni se vždycky střídají po těch sedmi, jako ten cyklus je sedm. V podstatě dneska by se dalo říct, že jsme někde, kde jsme byli, nebo kde lidstvo bylo v tom 5. století před Kristem. Analogicky. Vládne archanděl Michael a ten archanděl Michael je vlastně archandělem filozofie a proto taky v té době vlastně byly ty největší duchové, že jo? Když se na to vzpomenete, tak vlastně na té planetě tady do dneška se z toho žije, že jo? Platón, Sokrates, Lao Tse, Buddha, jo? To všechno jsou v podstatě jako duchové, kteří jaksi byli neseni tady tím. A zajímavý právě je, že potom to Michaelovi, který přináší tu individuaci, to, čemu ten Jung říká individuace, jo, to znamená, on vlastně, když byste se zeptali, byste se naladili na tuhletu úroveň, tak zjistíte, že archanděl Michael v tomto prostoru klade jedinou otázku. Seš sám sebou? To je jediný. Jo, jasně, že to má potom mnoho zajímavějších ještě stupňů, ale ta otázka základní zní, seš sám sebou? Seš? Seš sám sebou? Seš to, co seš? Ano. Pak si rozumíš s archandělem Michaelem. A po něm právě přichází, já nevím, jak se ten archanděl jmenuje, ale odpovídá Saturnovi. Jo? Jeho kód je saturnský. A ten Páleš vlastně tam říká, je to mimořádně zajímavý, ta individualita má šanci nejvíc se rozvinout v období archanděla Michaela a ta prověrka s tou přichází právě tenhle ten Kronos, jo? Ten Saturn. On mu říká olověnej archanděl, který vládne tím olovem. A on právě, můžete to pozorovat, teďka se to na té planetě krásně dá jako vidět, v podstatě připravuje svět jako jeden velký lágr. Jo? Vždycky to byly totality. On má vlastně svoji stínovou stránku, to je totalita, a pak má svoji stránku, řekněme, tu vědomou, a to
Já si myslím, že to se nedá vyjádřit jinak než jako poustevnictví. V jistém smyslu ten, kdo je skutečným poustevníkem, tak se s archandělem, tady tím, nebo řekněme mu Saturn, dohodne bez jakýhokoliv problému. Víte proč? Protože on má tu sebekázeň. To je ta dospělost. Dospělost je vlastně sebekázeň. To, že člověk jak si vládne sám sebou, nemusí žít v lágru, takovejhle člověk. A všichni ostatní budeme žít v lágru. A ten lágr se připravuje s velikou precizností. A myslím si, že už i méně bdělí lidé můžou ten lágr vidět. A to teprve jako začíná. Takže já doporučuji každému, raději se spřátelte se Saturnem. On je tím vaším přítelem. On vás naučí, co je sebekázeň. A ten lágr nemusí vzniknout. Pokud bude dospělých lidí, není potřeba, aby to byl lágr. Ještě má někdo? Takže ten Saturn v praxi je jakoby přijetí toho, co je skromnost, pokora, nebo co ještě? Řáha. Já bych řekl, že já když jsem se vlastně ladil, já jsem tady to se snažil popsat v knize Indeos. A když jsem se vlastně ladil na Saturna jako takovýho, tak mě to tam vyšlo vlastně, když bych to řekl, a samozřejmě najdete to potom v mytologii, jo, že veškerý mytologie je jedno, kterou si vezmete, ono to najdete ve všech, jo, jde jenom o to tam jakoby vyhmátnout. V podstatě by se řeklo, že první moment, že nejdřív máme nějakou totální nerozlišenost. Tam nemá cenu se bavit ani o Saturnovi, ani o čemkoliv jiným. Jo, to je prostě naprostá nerozlišenost. Z té nerozlišenosti jako první nevystupuje Saturn. Z ní vystupuje energie, který říkáme Uran. Mám dojem, že gnostikové týhle energii říkali Abraxas a jejím obrazem byl kohout. Jo. Já jsem jednou o tom mluvil s takovým schizofrenikem a on tomu rozuměl mnohem líp než já. On říkal, no, to je ten, který je první vzhůru. Jsem říkal, já nechápu, proč kohout. No, teď je první vzhůru. No, rozumíte, proto je dobrý mluvit i s bláznama. Dozvíte se od nich nejlepší věci. Pak mi došlo, proto kokrhá, že jo, proto budí. Jo, to je, já bych řekl, že vlastně z tohohle toho, z té nerozlišenosti, jako první moment je to aha, jako jo, jo. Akorát, že já jako člověk úplně blbej, že jo, jsem si říkal, že to zakokrhání, že je vlastně takový to ty vole. Jako, co teď? Uranus říkal, nechápeš vůbec nic. Je to výkřik nadšení. Je to výkřik nadšení. Proto samozřejmě pak ty lidi, kteří tímhle trpí, mají maniodepresivní stavy. Že jo? Poněvadž se nadšení střídá s nenadšením. Chvíli jsou nadšení, protože můžou všecko. Pak jsou zase nenadšení, protože zjistí, že zase tolik toho nemůžou. Ale v zásadě první je Uran. Jo? On je vlastně ten, ta bezmeznost, ta uranická obloha, jo? To, že vlastně jako tady není žádný konec nikde, jo, nekonečno, to je vlastně jako toto. Toto je vlastně, proto taky ten první bůh, jo, je ten Urános, ne ten Kronos. Kronos přichází vykastrovat toho Urána. Jo, protože ta bezmeznost jako taková si říká o odpověď. A odpověď musí mít opačnou charakteristiku. To znamená, jako bezmeznost musí být strukturována. A když jsem se ptal toho Saturna, tak on mi řekl, mým úkolem je zaměřovat pozornost na hranice, protože ve chvíli, kdy se svět strukturuje, tak už není jenom jako ta bezmezná nerozlišenost, ale vlastně už jenom prvotní rozlišenost rozlišuje mezi ohněm, mezi vzduchem, vodou, zemí a tam vznikají ty hranice. Tam tudy proudí vlastně ta hranice, to znamená, že ten Saturn ty hranice neurčuje. On je vidí, on je vnímá. Jo? On je ten, jak říkám, strážce. Jo? V tom to je. Samozřejmě v lidském světě to je zoufalý, protože saturnskou práci dělá mnoho lidí, kteří Saturna vůbec nechápou.
Jeden ze základních znaků Saturna, myslím, jako v lidském světě, je plochý temeno. Jo, když má někdo jako plochý temeno, můžete si být jistý, že velmi dobře ví, co je Saturn. Často třeba mentálně. Jo. Vím, že jeden z nesmírně zajímavých těchto typů se jmenoval Agassi. Byl to tenista, famózní. Taky, že jo, když vlastně byste se podívali na život tohohle chlapa, tak on, když psal o tenisu, tak to nebylo jako, kdyby psal o tenisu Federer, tak je to vyznání. Když o něm psal Agassi, tak to byla zpověď. To je velký rozdíl. Mluvil o tom, že hrál celý život tenis, který nenáviděl. Jo? To je saturnská mysl, to je saturnská energie. Mě u něj fascinovalo, myslím, že Becker si na to stěžoval. Jak to, že když jsem hrál s Beckerem, teda když Becker hrál s Agassim, tak Agassi vždycky byl napřímo, jako kdyby věděl, kam servíruju. Agassi ve své zpovědi píše, ano, já jsem viděl, že Becker, když servíruje, tak se mu hejbe jazyk. A když mu jazyk jde doprava, on servíruje doprava. Proto jsem tam byl dřív. To je Saturn. A řeklo by se, že v lidském světě se saturnská kvalita projevuje tím, čemu říkáme soudnost. Soudnost. Jo? Takže saturnský prvky je soudnictví, armáda, policie. Ale protože ty lidi nemají vždycky zaručený, že budou taky soudný, tak se jim dá placatá čepice. On nemusí mít plochý temeno, protože mu Bůh soudnost nenadělil. Ale ten úřad ano. Úřad mu dá plochý temeno. No, proto se... Nemyslíte si, že papež, ten se může taky splést. Ale ne při výkonu úřadu. Proto ty Židi mají takový ty plat. Jistě, jistě. To už je celkem jako vyznamenání, že jo? No, proto to tak je. No. Tam ten typ té symboliky funguje prostě neomylně. Takže když se vrátím k té otázce, jo. Nejdřív tady byl Uranos a odpovědí na něj byl Saturn. A odpovědí, a samozřejmě, protože zase vzniklo něco, co bych řekl, že je nesnesitelný, protože na jednu stranu jsou tady uranické duše, snílkové, básníci, poloblázni, blouznivci. A pak jsou tady ty saturnský, jako, no, já vím, jak to je, prostě, jo. Ať to spočítám. Jsem vodnář se Saturnem v prvním domě. Osobní otázky bych klidně, to si vyřeš sám, jo, jako to. Prostě Urán a Saturn. Přijď ke mně na konzultaci, jo. Dám ti to obzvlášť draho. Ale vlastně já jsem chtěl spíš říct, že mě na tom připadá ještě mimořádně zajímavý, když pozorujete potom, jak ten duch se chová, že tady vznikne vlastně rozpor mezi saturnskou duší a uranickou duší a ten rozpor vytváří utrpení. A to utrpení se řeší, jako například v té řecké mytologii, tím, že vznikne Zeus. On je vlastně tím řešením. Jo, jako mně tam přišlo, napsal jsem to do té knihy, že to utrpení, který tam to napětí těch protikladů vlastně způsobuje, vytvoří takovej typ nekonformity, že určitý duše pocítí touhu najít sjednocení těch protikladů. A proto Zeus, což je jako vyšší úroveň, spojuje ty protiklady. A oni říkají, kdybych to řekl příkladem, jo, uranická energie je něco jako věčnost, kde jeden okamžik nerozlišíte od jiného. Jo? Saturn je pravý opak. Tohle první vteřina, druhá vteřina, třetí vteřina, čtvrtá vteřina. Počítám, tedy čárka, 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 čárka. Svým způsobem, ale taky. Proto se říkalo, že ten Kronos, že mám dojem, že Uranos ty děti ani nepustil na svět, a Kronos je žral. Když se mu rodili děti, tak je žral. Takhle se chová Saturn, jako z tohohle pohledu. Jo? Tato vteřina uplynula, je pryč. Teď je tu tadle. Ne, ta je už taky pryč. Jo? Vlastně saturnský svět je ten náš, ten takovej, ten, myslím, že se tomu říká Chronos, proto mu říká jaký Chronos, a proto máme chronické problémy. Jo? On se projevuje takhle, těma chronickýma problémama. A vlastně... Ten Zeus, jo, on spojuje ty protiklady tím, že jakoby vnímá
jak bych to řekl, on mezi těma jednotlivýma chvílema najde tu, která má mimořádný význam. On ji uvidí. Jo? Tady jsou všechny stejný, tady všechny vlastně mechanicky mize jedna za druhou, ale ten Zeus, bylo by to jako to, co říká ten šaman. Ten bojovník čeká, neví vlastně na co, ale když to přijde, tak on to pozná. A to je Zeus. On spojí bezmezno s naprostou omezeností. A v tom uvidí ten smysl, v tom ho objeví, v tom ho vytvoří vlastně. Jo? V tom je ta síla téhle úrovně. Když jsem chtěla zeptat něco k té zodpovědnosti, o které jsi mluvil. Jsou takové směry, které říkají, že dítě je náš partner, že bychom měli vychovávat partnersky. A mě tam vrtá hlavou, jestli když jako rodič, já se cítím zodpovědná za svý dítě, když je malý, jako můžu být partnerem, když jsem za něj zodpovědná. Otázkou je, jako já bych skoro se, je mi to mrzutý, že takhle musím blbě říct, ale já už jsem tady o tom mluvil, jo. Ale já vím, že to, že člověk o něčem mluví, neznamená, že to jako, to už vím, a často bolestně se s tím setkávám. Já jsem zpočátku měl dojem, že stačí něco vysvětlit a tím je to jako zprovozený ze světa a zase, to jsem se sem přišel naučit, zase já, jo, že... Jak jsem řekl, můj syn Antonín jako mě hodně jako v tomhle tom posunul daleko, mnohem dál, jo, že jsem si uvědomil, že to je úplně jedno, co já chápu a čemu rozumím, protože to fakt vůbec nic neznamená. Takže ačkoliv už jsem o tom mluvil, tak to jenom zkusím jako zopakovat. Ale nějak tak jako to, že já o něčem rozhodnu v tom smyslu, že převezmu tu zodpovědnost, vnitřně vůbec neznamená, že opouštím partnerskou úroveň. Protože vlastně to, o čem vy mluvíte, to je, oni jsou tady zase dvě roviny, které jsou kvalitativně úplně jiný. Jo? První je ta běžná, klasická, kde je tady dominance a submisivita. Jo, je tady, nebo někdo jiný říká oběť a soudce. Jo, agresor a pacient. To je rovina, která partnerství vůbec neumožňuje. To je peklo. Mluvíme o tom, že už ho zkoušíme opustit, že pak samozřejmě narážíme na ty problémy, že moc nevíme, jak vypadá svoboda. Zatímco partnerství znamená vnitřní postoj, nejsem víc než ty, nejsem míň než ty. A já opravdu mohu ten problém vyřešit kreativním způsobem, kterým neponižuju ani to dítě, ani sebe. Já uvádím ten debilní příklad, prostě, že místo toho, abych se dohadoval s tím dítětem, o tom, jestli si bundu vezme nebo ne, tak tu bundu prostě vemu. A až tomu dítěti bude zima, tak mu tu bundu nabídnu. A přesto se domnívám, že se nad něj tím nepovyšuju. Já prostě mám zkušenost, že zažil jsem zim třeba 60, tohle dítě jich zažilo, prostě třeba zažívá druhou, třetí. To je logický, že o tom vím víc, ale neznamená to, že jsem jako lepší. A to je pro mě ta zodpovědnost. Jo, tohle pro mě znamená, ano, přebírám tu zodpovědnost za tuto situaci, za toto řešení. Je to srozumitelný, moc ne, že jo? Víš, je to asi jiný pohled, než jsem měla já na to, co znamená partnerství. V tom smyslu jako ponižovat nebo povyšovat. Tam jako... Asi bychom se dostali někam, co možná není zajímavý pro lidi, tak já to nechala. Dobře, jo. Ale zkuste to brát jako prostě jako message tohohle typu. Prostě to, že v něčem na sebe přebírám zodpovědnost,
neznamená, že opouštím partnerský přístup. Jo? Proto já klidně za někým jdu, zeptám se ho, vím, že celý život to dělá, zabývá se tím, já o tom nevím skoro nic, já se ho rád zeptám, poslechnu si, co mi k tomu řekne a vůbec nemám pocit, že bych byl jako blbější než on. Jenom prostě on celý život vrtá zuby, tak se ho zeptám, co to znamená, jo, jako vrtat zuby a prostě... A třeba, když se na to podívám z pohledu toho dítěte, tak je otázka, jestli on se pořád cítí jako partner, když vlastně nemá tam tu volbu, jo, v tom smyslu, že asi jako můžu cítit jako partner, že já se rozhodnu, jestli chci tu bundu si vzít nebo nechci, ale v momentě, kdy někdo rozhodne za mě, já se možná necítím jako na té partnerské úrovni s ním, jo, takže to bylo to, co jsem tam dělala. Jo, ale jako znovu to říkám, já nemusím se s tím dítětem vůbec dohadovat. Jenom to prostě vezmu sebou. Když nastane ta situace, že pocítí absenci bundy, tak mu ji nabídnu. To je všechno. Když ta situace nenastane, tak si řeknu, ty vole, dobrý, jako, Wim Hof, jako. Mám doma Wim Hof, ani jsem to nevěděl. A vlastně zjistíte, že právě proto, že jste se chovala partnersky, tak odcházíte obohacená. Ne, příště bundu už neřešíte. Mám, on je Wim Hof, to je v pohodě, že jo. Pak to začnete řešit až jako se zápalem plic, ale prostě to, jak říkám, to je, na tom životě je nádherný, že jako, já si vždycky říkám, proč si lidi myslej, že se můžou učit od jiných lidí, myslím ve smyslu nějaký moudrosti, jo, nebo naladění na podstatu, protože to, co tady je a to, co tady funguje úplně nejlíp, je to, protože když vstoupíte do prostoru 3D, tak jste v zrcadle. Jste v něm. Jste v tom zrcadle prostě, jo. A nebojte se, ono je s váma 24 hodin denně, pořád. Jo, akorát, že si člověk myslí, že vidí nějaký svět. Jo. Ne, jste v zrcadle. A ono tak pracuje, pořád, pořád. A vidíte sebe v tom zrcadle. A když s tím chcete něco udělat, no tak se přestanete časem zlobit na zrcadlo. A vy třeba něco v sobě změníte a zrcadlo ukáže jiný obraz. Daleko zajímavější. Říkala mi to jedna kamarádka, říkala, tohle je hologram. Já jsem říkal, fakt jo, jak se na to přišla? Ona říkala, no prostě, když v sobě něco objevím, tak druhý den je to všude. A předtím to tam nebylo. No, zkuste si, já si myslím, že jeden z klíčů, já přemýšlím, že o tom někdy začnu dělat nějakou třeba přednášku, protože se mi zdá, že to je téma, který si vyžaduje jako hlubší zpracování. Zkusme si představit, že my jsme teďka v situaci, kdy věda zásadním způsobem, ale nemyslím teďka jako američtí vědci, zjistili, jo, to nemám na mysli, myslím skutečnou vědu. Ty špičky té vědy už vidí a vědí, že to, co se ve skutečnosti děje, je, že právě člověk tvoří tento svět. Každý člověk tvoří svůj vlastní svět, ne ve smyslu svojí nálady, ne ve smyslu svýho názoru. Celý. Kompletně celý. Dokonce, když půjdete ještě dál, tak zjistíte, že tvoříte i tu hmotu. Akorát nevíte jak, to je ten problém. Jo? To řeší trošku subatomární vědci. Honza Rak vám o tom může něco jako třeba povyprávět. A někteří ti vědci, když se pokoušejí sdělit tyto poznatky druhým lidem, tak narážejí na velmi zvláštní problém. Ti lidé to vůbec nechápou. A oni to srovnávají s tím, čemu se říká kopernikovský obrat. A to už budeme chápat lépe. Protože Koperník byl ten člověk, který taky viděl to slunce jako všichni ostatní. Žil ve světě, kdy lidé byli přesvědčeni o tom, že slunce se točí kolem země. Tradiční názor. A ten Koperník, takovej hnídopich, nějak mu to nestačilo a začal to sledovat, začal to zkoumat, začal se tím zabývat. A protože se tím zabýval, tak zjistil, že to tak není.
že Země obíhá kolem Slunce. A měl úplně stejný problém. Snažil se to někomu říct. A dost narážel. A historie nás učí o tom, že to trvalo stovky let, než se to stalo obecným, než to proniklo obecným povědomím. Dneska, když budete někomu říkat, že Slunce obíhá kolem Země, tak budete mít podobný problém jako ten Koperník. Ty lidi si budou ťukat na čelo a budou říkat, co to je za nesmysl, prostě, co to je za kravinu. Protože už to víme. Ale to, co zjišťuje ta, jaksi, já bych tomu řekl, ta vlna, která jede jako před náma vlastně a vidí, že člověk si kompletně tvoří svůj svět, že je v zrcadle, Já nevím, jak to bude trvat dlouho, ale už se to ví. Tak, jako to věděl ten Koperník. A myslím si, že my na to koukáme úplně stejně. Jako ty lidi tenkrát. Aha. Díky. Skvělá pomoc. Jo, máme tenhle stejný problém. Nevím, jak to bude dlouho trvat. Možná, že 300-400 let prostě, když někomu řeknete, co blbneš, jako... Jak tvořit? Taky si budou ty lidi třeba ťukat na čelo. Jo. Ale dneska ne ještě. No. Dneska prostě musíme takhle jako zoufale trpět. A já vím, že když někdy řeknu svému klientovi, vlastně vy takhle jako mluvíte o tom svém životě, vypadá, jako kdyby se vám moc nelíbil. No, to teda máte pravdu. Jako. Nelíbí se mi ani trochu. A já mu třeba položím tu otázku, tak proč si to takhle tvoříte? To tak jako zkusím, jo? Pak se vrátíme zase zpátky k těm komplexům. Protože je to srozumitelnější, že jo? Líp se s tím dá pracovat, no. Ale jsou už i lidi, kteří taky to jako chápou líp, jo? Že si to fakt tvoří sami. A některý pokročilejší řeknou, já vím, jenom nevím, proč to takhle blbě tvořím. To vlastně ještě furt nechápu. Ještě jsem měl dojem, někdo chtěl tady někde, ne? Mě by tomu zajímalo, když říkáte, že každý má jako svý zrcadlo, že v tom zrcadle máme jako všichni podobné ty věci. Že se tady sejdeme a že tam máme ten třeba model toho vesmíru vlastně stejný, jako kde, jak to, že ty zrcadla jsou ty podobné. Víte, co to je? To jsou otázky, na které se přiznám, že spíš mě jako znepokojujou, jo. Protože já si vždycky představuju, že někde ještě, kromě toho, že si tady každý tvoří ten svůj svět, existuje něco, čemu se odjakživa říká třeba božství. A mě to připomíná jeden takový film, který se jmenoval, myslím, Jak přicházejí sny. A to je o světě, kam se odchází po smrti. A tam právě, když ten film sledujete delší dobu, tak zjistíte, že skutečně si tam je to víc vidět, že si každý ten svět tvoří sám. Jo? Tady bych řekl, že máme ten problém, že je to, rozumíte, když říkám, že jsme v zrcadle, tak tam odpadá to zrcadlo. To je výhoda. Jo? Tady to 3D je to zrcadlo. Jakmile odejdeme ze 3D, tak není žádný zrcadlo. Prostě je to jasný, jo? Když tam někdo je úředník, a nevšimne si, že umřel, tak dále si dělá tu kancelář, jo. Že to zná. A pak jemu může dojít, že si to vlastně dělá sám. Jo, poněvadž to musí jako tvořit sám, nepomáhá mu v tomto zrcadlo. No a tam vlastně oni říkají, taky si kladou tu otázku, jo, říkají prostě, to je zajímavý, jak se tady každý tvoří ten svět, o kterém třeba snil tam. A tady si ho tvoří. A pak někdo přesně řekne, protože občas vidíte, že tam si ty lidi tvoří, každý má ten svůj svět a někdy občas vidíte pohyb nějaký bytosti, která míří do takového města. To tam někde je trošku jako v pozadí, to město. Ale občas vidíte, jak nějaká duše letí do toho města. A někdo říká, kam ty lidi jako, proč tam letějí do toho města? A takový zasvěcenec říká, no, tam letějí ty lidi, kteří už mají ten sen společný.
Jo, tady furt žijeme my, který si tvoříme každý tu svoji realitu. A když nám to už stačí a už to nepotřebujeme, tak se ladíme na ten společný sen. A pak to tu duši odnese do toho města. Tam už ten sen je společný. A myslím si, že to funguje tak i tady. Jak říkám, je to jenom zastřený. Jo? A spíš to vyvolává otázky než odpovědi. Jo? Ta vaše je jedna z nich. Promiň, já ještě dořeknu jeden příklad. Jo? Bude znít blbě, protože je hodně jako přízemní. My jsme odehráli nějaké představení a já jsem si balil ty svoje krámy. Během toho představení občas člověk vnímá, že jo, to publikum a někdo z toho publika někdy mu tak jako zasvítí, jo. Tady tak jako docela výrazně seděla v první řadě jaká blondýna, dlouhý vlasy a něco jako vyzařovala, nevím, co to bylo. Ale prostě cítíte, že vás to jako zajímá, je to něco, jako jo, člověk si může říct, je to pěkná ženská, ale ne, nevím, co tam bylo. Ale prostě nutilo mě to jako jí jako víc třeba vnímat. Skončilo to představení, balím si ty krámy, přichází ke mně nějaký pán. A za ním jde taková blondýna. Dost vypadala jako tadleta, jo, jenže jsem nevěděl, jestli je to ona. Byl to ten stejný typ. A ten chlap říká, sleduju vás, sleduju tu vaši práci. Mám pro vás otázku. Byl zajímavý tím, že jako ten můj syn, jo. Zdálo se, že chce jako hodně pozornosti a nějak ho jako nezajímalo, že tam balím ty krámy. Já jsem si říkal, tak co, tak mám přestat balit, jenže když my máme takového přísného jako technického šéfa, jo, který potom, když pak ty věci nosíme do toho auta, tak on říká, no podívej, už jsme mohli být v autě, už jsme mohli být jako... Tak jsem věděl, že musím to zbalit prostě, jo, jako Kronos, Saturn. Ale zároveň jsem si říkal, jo, chce o něčem mluvit, tak pojďme jako mluvit. A on mi říká, já mám na vás takovou otázku. Není možný, že to tady celý, protože jsem pochopil to, co vy říkáte o tom, že člověk si tvoří ten svět. Není možný, že to tady celý tvoříte vy? Řek mě. Já říkám, počkejte, teď jsem to... Přestal jsem ty krámy teda balit. Konec. Říkám si, to si zodpovím. Sice to Viktorovi nevysvětlím, ale zodpovím si to. Abych si byl jistý, že mluvíme o stejné věci. Vy, jasně, že si tady tvoříme ten svět. Ano, každý si tvoří ten svůj svět. Ale ta vaše otázka míří tam, že celý ten svět, tak jak tady jako je, tvořím já? I vás? Že vy jste tady, jako, protože já si to jako takhle tvořím? Jako myslím ve smyslu, že tady jako jste jako se zhmotnil. Nepřál bych tenhle rozhovor někomu, kdo je paranoidní. Jo? A on řekl, ano, takhle to myslím. A já jsem mu řekl, tak to je úplná kravina. A on jako přinejmenším respektoval aspoň to, že si fakt chci zbalit ty krámy jako, a že už se o tom nechci dál bavit. A zvlášť ne jako tímhle stylem. A najednou promluvila ta žena. A říká, já jsem jeho sestra. A já vás miluju. Já jsem říkal, to je, ano, celý to tvořím já, kompletně, i s váma. A víte, proč to říkám? Protože vlastně na tu otázku nemůžete odpovědět jednoznačně. Jo, ono to tak je a zároveň to tak není prostě. Jsme naprosto svobodní tam, kde jsme nejvíc determinovaní. Jo, tam, kde jako nejvíc nevíme, tak vlastně... jsme totálně jako spoutaný. Jo? Jako vždycky tam, kde se člověk sám už jako cítí
bože, to jsem ale svobodný, tak je to přesně ten moment, kdy už ho to prostě sejme. Chvilku předtím. Zatímco tam, kde si říkám, jsem úplně v hajzlu, nemůžu vůbec nic, vám otvírá svobodu. Je to paradoxní, jo? Že vykladete otázku, na kterou se dá odpovědět pouze paradoxně. Je to tak a není to tak. Já bych to možná doplnil. Potom teda. Já jsem skončil. Že třeba v buddhismu nebo v nějakých kalkách se používá termín takovost. A takovost, kdybych ji měl přeložit do našeho jazyka, tak je to objektivita. Tak je to vlastně to, že se vidí, jak ty věci jsou. A ne tak, jak si přeju a bylo. Ano. A to je ten rozdíl, kdy když si přeju, aby byly nějak, tak to je subjektivní. A pokud se vzdám svýho přání, to tak bude. A nechám to, jak to je, tak to je objektivní. A to je ten společný svět. Přesně, no. A já vlastně jako, protože jsem mnohem asi v tomhle skromnější a myslím si, že žádná objektivita vůbec neexistuje, tak si pro sebe tomu říkám nezaujatost. Mně je to bližší, jo? Protože myslím si, že ani nezaujatost vlastně v skutečnosti neexistuje. Pokud bychom ji skutečně chtěli, tak zjistíme, že je obtížný dosáhnout stejně jako objektivity. Ale zdá se mi, že lidskému světu je to bližší. No, pokud by nebyla jako takhle, když bychom se bavili mimo ty protiklady, tak by nebyla ani subjektivita. Přesně tak. No. A kromě toho víme, a to taky vlastně psychologicky zjišťujeme, že pro mě objektivita je spíš jako vědecký pojem, zatímco subjektivita, nebo spíš nezaujatost, je pojem, který se týká lidského světa. A přece velmi dobře poznám, když s někým mluvím a on je zaujatej, anebo když mluvím s někým a on zas až tak zaujatej není, je vlastně průchozí a nechává věci jako běžet. Jo. Myslím, že Vlasta Burian měl jeden z nejlepších vtipů ve svém filmu, kdy se ocitl před soudem. On byl takový poměrně jednoduchý, tam hraje takovou postavu, která je dost jednoduchá. A on najednou je před soudem a tam prokurátor líčí prostě, jo, tu věc. A ten Burian to pak shrnuje a říká, teda, vůbec vás neznám, já vás vidím poprvé v životě, ale nemáte něco proti mně? Jak jsem vám ublížil. Takže člověk pozná, když je někdo zaujatý, že jo? Ale stejně tak, jako bych řekl, že i cítí, když někdo není až tak zaujatý. Nemyslím, že by ho to jako nezajímalo, jo? Ale že je schopen jako méně zaujatého pohledu. No nicméně ta takovost je jako zajímavý termín vlastně dosažení toho budosti. Ano, ano. A přesně tak myslím, že i Buddha pak dělal to, ale samozřejmě v jeho době to bylo i pochopitelné. Myslím si, že my tam to taky občas na to narážíme, že na určitý otázky prostě už neodpovídal, že jo? Protože na ně vlastně odpověď neexistuje. Nebo jenom řekl, tak to je. Přesně, no. Tak to je, no. Tak já jsem stejně tak tomu chlapovi řekl, že to je úplná blbost. No, myslím bez nějaký zvláštní ambice, jo. Ale z mýho pohledu to je absolutní kravina, jo. Protože vlastně jako myslím si, že pokud tady je síla, která skutečně to celé tvoří, tak prostě rozhodně není jako individuální. Jo. Není vázaná na něco, co je individuální. Myslím si, že je to jiná síla. To je ta kosmická moc. Třeba, no. Ještě něco, protože mám dojem, že pomaličku se chýlíme. Mě by něco napadlo, ale nevím, jestli to přesně popíšu, ale věřím, že to chytnete. Jak jste teď panu říkal, že člověk, když si myslí, že jako maximálně asi pochopila jsem se v tom poznání svobodný, takže v ten moment vlastně je vlastně nejvíce svázaný a naopak, takže když má pocit, že všechno jako vajzu, že je svázaný nejvíc, tak že to je ten nejlepší bod. Jestli byste tohle to mohl víc pro mě popsat, protože tam jsem vypla a vždycky je to pro mě znamení toho, že mě to zajímá. To je pravda, my máme zajímavý, tohle to je zajímavý program, že přesně to, co člověk vlastně nejvíc jako potřebuje, tak najednou jeho pozornost není schopná to chytit, že jo? To je, my těch programů máme víc a, to, no, a tohle je jeden z těch jako fakt hodně zajímavých a to jste už pokročila, že tohle víte, jako.
Že spousta lidí pak jako skončí na tom, že je to nezajímá. Já bych řekl, že vlastně buddhismus, pokud vím, a myslím, že i Lao Tse, on to říká moc krásně, pokud mám pocit, že létám v nebesích, plazím se v bahně. Pokud mám pocit, že se plazím v bahně, létám v nebesích. Jo? Oni vlastně upozorňují tady na tenhle ten zvláštní paradox, protože řekněme, že v souvislosti s tím, o čem jsme tady mluvili ohledně Saturna, tak ono opravdu pro lidskou bytost je velmi komplikovaný přijmout tato omezení. Je to strašně těžký a vnímáme je jako příkoří. A myslíme si, že to je ta svoboda. Pro mě třeba teďka úplně, já se teda omlouvám, že to řeknu takhle blbě, ale teď jsme viděli billboard, na kterém prostě Petr Čtvrtníček, Petr 53 let, mluví něco o tom, že se máme očkovat. A já když jsem jako tenhle ten billboard uviděl, tak jsem řekl, konec rebela. Bylo zajímavé, že každý v tom autě na to reagoval úplně jinak. Jo? Jeden kolega řekl, takhle končí všichni rebelové. Já jsem teda musel říct, znám hodně rebelů a některý už jsou dávno mrtví a umřeli fakt poctivě. Že skutečně jako až do konce. Šli až do konce prostě, jo. Pamatuju se na toho jednoho, ten jako když za ním přišli mu zabavit majetek, tak se jim smál do ksichtu, protože bydlel v pučeném bytě a jediný, co tam bylo, jeho bláká matrace. Jo? To byl rebel prostě. Skončil rakovinou hrtanu. Poslední můj rozhovor s ním, nějak před představením jsem se připravoval, medituju si a najednou slyším, tady někde by měl být, nejseš, přeji se za to podívat. Koukám na něj, už mrtvola, chodící mrtvola prostě, no, 3 dny před jeho smrtí. Doufám, že se budeš snažit. Říkám, to samozřejmě. Pak na tebe počkám v baru. Dále se pivo. Říkám, samozřejmě prostě, jo. Tak jsem za ním přišel. Tak co, jak se daří? Je to bezvadný. Všecko se zlepšilo, kteří mě pustili, jsem v pohodě. Rozumíte, jako mluvíte s někým prostě. Komu možná mohli vzít úplně všechno, ale tohle ne. Pak mu říkám, hele, já jsem tady autem, jestli chceš, hodím tě někam, jo. Dobrý, já máš nějakou schůzku, tak čau, rád jsem tě viděl. Je to konec. Je to stejný konec rebela? Pro mě ne. Rozhodně ne. Rozhodně ne. A vlastně Jarda na to měl taky dobrou větu, říkal, no, mám obavu, že se mě na to lidi budou ptát. A odpověď už mám. Petr vždycky byl mistr recese. A já to uvádím jako příklad. Mě mrzí, že to je trošku adresný. Jo? Nemyslím tím vůbec toho člověka. Ale myslím tím ten moment toho paradoxu. Vlastně kde teda je ta svoboda a kde je ta nesvoboda? Jo? Kde začíná ten pocit té svobody a kde začíná ten pocit té nesvobody? A ta praxe, já vlastně můžu mluvit jenom jako z praktického hlediska, tak skutečně jako řečeno snad nejhlouběji, snad i se samotným Leninem, svoboda je poznaná nutnost. Ten chlap to taky věděl, i když to byl Lenin. Svoboda je poznaná nutnost. Jo. Ve chvíli, kdy vím, ono totiž jako ten nedospělý člověk tady chodí a zkouší ty hranice. Naráží, dostává přes držku, že jo. Tak se to zkouší jinak. Furt to nejde, že jo. Je to nespravedlivý. Je to nespravedlivý, pak se říká, že na to vyzrál. Myslíš si, že na to vyzrál? Já vždycky říkám, buď se na to vysral. A nebo zapomněl, že by měl zrát. Myslíš si, že na to vyzrál, jo. Zapomněl, že on by měl zrát. A když zraje, tak se začne chovat jinak. Začne chápat určitý determinanty. A skutečně ty determinanty svobodně přijímá. Je neuvěřitelně zajímavý, že když studujete indickou filozofii, tak zjistíte, a speciálně teda jogu, tak zjistíte, že všechno to, co nenávidíme, ten jogín si vybírá svobodně.
pro mě je vrchol, že jo, když vám tam řeknou, co dělá jogín, že jo. Nejdřív ze svého života odstraní všechno zbytečný. Ale pozor, to je všechno, čím my žijeme. Jako zábava, trávení času, jalové žvásty. Všechno vynechává. Zbytečné myšlenky, zbytečné řeči. To všechno vynechává. Roky se to učí. Pak je nádherný, když už teda vynechal všechno zbytečný. Jo. To znamená jako v podstatě celou naší životní praxi. Tak si najde asanu. Asana je pozice těla. Eliade říká, zpočátku se zdá, že tato pozice není příliš pohodlná. Je jich mnoho samozřejmě. Já jsem pak viděl skvělou asanu, takovou jako spontánně ruskou, kdy chlap sedí u stolu, teda sedí. On takhle propadl židlí, takhle má nohy mu trčejí z té židle, pak takhle leží na zemi a hlavu má kolmo opřenou o strom. Ale reprezentuje to prvek asany, která vlastně říká, musí to být pozice, ve které jste schopni vydržet nehybně. To ten Rus naprosto splňoval. A zpočátku taky vypadá dost nepohodlně. Eliade tam, myslím, říká, zkuste si jenom takovou jednoduchou, překřížíte nohy, dáte si vlastně levou patu pod pravý lítko, pravou patu pod levý lítko, pak za zády skroutíte nebo skřížíte ruce a levou rukou chytnete levou patu a pravou nohou chytnete pravou patu a přitáhnete to k sobě. Je to velmi jednoduché, samozřejmě, když to umíte. Jo, zpočátku se zdá, že asana je právě krajně nepohodlná, ale jogín si asanu najde si tu svou a je schopen bez pohybu velmi pohodlně v ní setrvat libovolně dlouhou dobu. Pak Eliade uvádí tu větu. Říká, tak dlouho se trvává v asaně, až získá vjem nekonečna. Tím zdaleka ještě neskončil jogín, jo. Pak je teprve připraven na dechová cvičení. Cvičí dechová cvičení, prohlubuje dech, zpomaluje ho, zastavuje ho, až dojde vlastně na úroveň, kdy nemusí dýchat. Prakticky může několik časových jednotek, měřených někdy i rokama, se nechat zakopat pod zem. Nechá si tam určitou zásobu vzduchu pro neočekávaný případ. A pak je připraven na samádhy. Pak je teprve připraven na samádhy. A proč to říkám? Protože tady vidíme dospělý přístup. Ten jogín odmítne všechno, co nabízí život. Všechno. Pohyb, dechání, potravu. On to všechno odmítne. Protože se chce osvobodit. Ve chvíli, kdy se nehejbe, nedejchá, nejí. Je absolutně svobodný, je v samádhi. Spojil se s nejhlubší jiskrou v sobě. A já bych řekl, že stejně mi nepochopíme. Jo. Já jsem na tom pochopil jedinou věc, proč jsou mi vždycky podezřelí ty český jogíni. Protože nikdo z nich to takhle nikdy neudělá. Takhle ne. Takhle se to dělá v Indii. A taky ne každý. Jo, tak prostě kdo dojde takhle daleko? Naštěstí mě Eliade pak uklidnil, když říkal, všechny školy netrvají na tomto postupu, jsou i školy, které k tomu samádhy jsou schopny dojít rozjímáním, meditací. To mě uklidilo, mě to trochu bližší. Ale znovu se vrátím k té vaší otázce. Když se na tohle díváte, tak zjišťujete, že tradičně na tomhle světě se k té svobodě dostávají lidi, kteří dokážou sami sebe spoutat. To je ten paradox. Ale oni to jako spoutání nemývají. A víte proč? To je totiž na tom taky to zajímavé. Protože si to vybrali. Oni si to zvolili. Jasně, že pak setkáváte se s lidmi a ty vám říkají, kdybych věděl, co si vybírám, nikdy bych do toho nešel. Ale už se nevrátí k té bezduchosti. Už se k tomu nevrátí. I když je to těžký, i když to, co prožívá, je trýznivý,
on už se nevrátí k tomu pouhému vegetování. On už cítí, že tudy ta cesta vede. A přijímá to omezení a učí se ho mít rád. A já vždycky těm lidem říkám, já vím, že když se sami sebe začnete v tomhle smyslu jako krotit, ona yoga vlastně znamená uzda. To má ohromně množství velký významů. Mimo jiný taky sjednocení. Ono to vlastně jako stáhnout, spojit, jo, svázat. Jo, to všechno vlastně jako znamená tenhle ten význam. A ono to vlastně znamená jako vědomí toho, že když jsem v tomhle světě, on mě furt jako rozbíjí. Vlastně pořád mě tříští. Proto, abych získal svobodu, tak se musím postavit tomu a sjednotit a koncentrovat. Jo, jako hledat tu koncentrovanost. Takže tady bych řekl, že někde vlastně přesně, jo, že samozřejmě, že my spíš narážíme na to, že ty lidi, kteří právě neumějí s tím Kronem fungovat, s tím Saturnem, tak se dostanou třeba do vězení, že jo? Nebo do dlouhové pasti. Jo? Ono je to omezí jako z druhé strany. Ale zase si můžou říct, no já jsem ale to, já jsem takhle ne, jako jsem nechtěl. Že jo? A je v tom vězení. Ale když si vybere, přesně jak říkáte, když si to vybere, on omezí sám sebe, tak tam někde asi ta svoboda skutečně je. Konec konců doporučuji každému, koho tohle by něčím zaujalo, věnujte pozornost chlapíkovi, který se jmenoval Krishnamurti. Zkuste to. A zjistíte, kam člověk může dojít. Ku pitomou jogou. A tam pak koukáte, protože budete rozumět tak asi každému 45. slovu, a to jenom proto, že to je spojka. Já vím, že mě se hrozně líbilo, když promluvoval k matkám a říkal jim, že vychováváte svoje děti ve strachu, připravujete na to, že budou zabíjeny. Myslím si, že... Taky, a on už teda nebyl tak naivní jako já. On už mnohem dobře, mnohem líp než já chápal, že to neznamená, že matky přestanou vychovávat svoje děti ve strachu. To už taky začínám chápat. Ale on to, aspoň chápal to, aspoň on. Proto, jak říkám, to je pro mě úžasný. Vidět, kam ten duch může dospět. Zkuste mu věnovat trochu pozornosti. No. Je trošku jako, v něčem by se mohl zdát, že, jako, že už je to ta generace, která je trochu pryč, ale to, co to jádro, který přináší, myslím, že nebylo ještě překonaný. Teda aspoň z mýho pohledu. Jo. To je tak čistý, krystalický, to je jak laser prostě. Jo. A proto právě, že on byl schopný sám sebe takhle omezit, tak mohl proniknout až k té podstatě. Byl tam okamžitě. Říká skvělou příhodu, jak jel autem a řidič s tím spolu cestujícím celou dobu mluvili o pozornosti. A on říká, byl to zajímavý rozhovor. Sledoval jsem argumentaci. Ohromně zajímavý rozhovor. Tak se do něj ponořili, že si nevšimli, že řidič přijel kozu. Chudá koze, že jo? Mohl bych se ano? Já jsem prvýkrát na typě vaše přednášky. Nevím, jestli vám to mám přát, nebo... Ne... Já komentovat. Pozděli tu nové, velmi zaujímavé témy. A já bych se chcel spýtat jedno. Ono to vyzerá asi hrozně ta otázka. Ale spýtam se. Ta téma uvádzaná, téma přednášky jsou hranice v nevýchove. A z tých ďalších tém, ktoré tu odzneli, tak váš súkromný odhad, alebo osobný odhad, že koľko percent podľa vás súviselo s tým nastavovaním hraníc nevýchovy? Typuju, že na to nebudeme mít stejný názor. Já to vnímám tak, že jsem se od toho neodchýlil ani na malý okamžik. Děkuji. A nemusíme se shodovat. To je v pohodě, jasně. Já si můžu, já jsem hrozně ráda za tu otázku, protože já jsem unešená tím, jak dneska držíte to téma. Vidíte, mám i spojence.
Ne, ale já jsem moc rád za to, co říkáte, jo, protože ono někdy je skutečně velmi, velmi obtížný vlastně udržet tu hlubokou koncentrovanost. Jo, ono to je vlastně skoro vždycky obtížný. Prakticky bych řekl, že tenhle svět nám v tom jako velmi silně brání. Právě tím, že to vypadá, jako by byla ta pozornost odváděná. A pak si to člověk musí hledat, že jo. Ale připomněl jste mi starý alchemistický pořekadlo, který říká, proč slepice vysedí vejce? Ne proto, že by na něm seděla 24 hodin denně, ale v srdci je pořád s tím vejcem. Ale teda, úplně se zkouším představit, jako jak vy to asi můžete vnímat. To mám úplně jasno. Jo, to je to. Jo, to je dobře. To asi máme. Buddha se sice hlásí pořád, samozřejmě Honza říká, že to není jako, že se hlásí o slovo. Je to gesto vstřícné přístupnosti. Ano? Já mám ještě dotaz, jak jste mluvil o tom okamžiku, který poznáte za život, kdy je potřeba zasáhnout. Já jsem v jedné vaší přednášce slyšel, jak jste vyprávěl o tom, kdy jste učil na nějaké vysoké škole, nebo a že jste tam se potýkal samozřejmě s tím, že ta nepozornost už od těch žáků při tom vašem vykládání byla docela náročná, nebo velká, významná, a že jste v jeden moment už řekl, že odcházíte a to necháváte toho. A říkal jste tam, že jste té jedné slečně řekl, že na vás se obzvlášť zaměřím, připravte se dobře. Mě by zajímalo, jestli potom, když přišla ta zkouška, jestli jste jí to opravdu spočítal, nebo jestli jste se přes tohle přenesl a udělal jste to nějak úplně jinak. Abych vám řekl pravdu, jo, tak to, jak to ta studentka měla, mě v podstatě bylo úplně ukradený. Ale říkal jsem si, že mým úkolem v tomto smyslu je poskytnout jí nějakou zprávu. Takže mě vůbec nešlo o to, že bych se po ní nějak vozil. Mně šlo opravdu o to, aby jsem cítil tu hroší kůži. Jo, tak jsem si říkal, aspoň prostě třeba aspoň dotyk tam proběhne. Já neměl jsem to tak, že bych jí jako jak se po ní. Možná, že ona to prožila úplně jinak, nevím. Jo, ale v každém případě jsem jí, myslím, položil otázku o Sokratovi a když jsem viděl, že tam blábolí, tak jsem mi říkal, stačí vám ta trojka? Řekla, že jí naprosto stačí. A myslím, že jsem to dělal i spíš kvůli sobě, než kvůli ní, abych vám řekl pravdu. Že mě šlo o to, jako nenechat si úplně jako zkazit celkem hezký den. Mě to jako učitele zajímá taky. Víte, jako učitel si člověk musí klást spoustu otázek. A myslím si, že podstatný je, jak si na ně odpoví. Jo, protože já vždycky říkám, zkuste, a vím, že jako to, co třeba, jednou jsme se o tomhle bavili s tím Honzou Šulou, jo, protože mě zaujalo, že on to řekl v nějakém rozhovoru, když se ho ptali, co tahle ta metoda, jo, toho chlapa, který spadnul z té střechy a zlámá si tu páteř, jo, řekli mu, že nebude chodit a on prostě řekl, že dává noce, půjde domů po svých. A jak to udělal? Přesně tak, o čem se tady teď bavíme, že jo, prostě absolutně se skoncentroval, absolutně, s nikým se nebavil. Myslím, že i té ženě řekl, ať tam nechodí, že jo, protože tam chodila s nějakým typem lítosti. Prostě doktoři mu něco říká, jaký kraviny pro něj, že jo. Nezajímám, prostě meditoval 18 hodin denně, jo. Prostě přesně udělal tohle. Protože předtím to nechápal. Proto si taky zlomil tu páteř, že jo. No a tím se vyléčil, že jo. A ten Šula pro mě velmi moudře řekl, ano, on sice jezdí po světě a učí to jako metodu. A pro koho si myslíte, že ta metoda je určená? Pro něj. Je to výlučná věc. Je to výlučná věc. A samozřejmě proto i ta odpověď je jako v tomhle smyslu komplikovaná, že jo? Protože já vždycky tvrdím, podívejte se na dva typy lidí. Jsou tady reformátoři, kteří řeknou, já vím, že to je špatný, ale prostě budu investovat, půjdu tam, zkusím to zličtit. Jo? Pak je... Nemusí to být vaše zkušenost, ale já jsem to viděl už v životě mnohokrát. Člověk obvykle je bdělejší, když se rozhoduje pro nějakou cestu. Když už po té cestě jde a přešel už ten Rubikon,
Už to neví. Už to prostě neví. Jo, jako mám nádherný příklad toho starého profesora, který se stal vedoucím katedry a řekl, prosím vás, ti, kteří mě máte rádi, až uvidíte, že jako můj předchůdce jsem nekompetentní pro tuto práci, přijďte a řekněte mi to. Jak víte, on už nestrefil do své vlastní kanceláře. Proto už nedělá toho vedoucího. Teď ho dělám tedy já. A tak prosím ty, kteří mě mají rádi. Pak uplynula doba, že jo? Chlap už byl dementní, netrefil do kanceláře. Byli tam lidi, co ho měli rádi, šli za ním a řekli mu, pane profesore, víte, jak jste říkal? Až ti, kteří vás máme rádi, až uvidíme, že na svoji práci nestačíte, že máme za vámi přijít, máme vám to říct. Přijďte, určitě přijďte. Už dávno byl za tím Rubikonem, už dávno jako, a to je totiž ten problém, jo. Proto vlastně jako jsou ty dva typy lidí, jedny pro mě reprezentují tu touhu reformovat, konfuciánskou vlastně, jdou, reformujou, pak už jsou sami deformovaní, nepoznají to, prostě už nemají vlastně pak najednou, a tak zase ty debilové a tohleto. Jo, jako vlastně je to fakt těžký, jo, skutečně, jak bych řekl, v tu chvíli už je to velmi obtížný ještě v tomhle smyslu jako vidět a cítit a vnímat. A proto jako já třeba spíš patřím k těm lidem, který mě byl vždycky bližší ten Platón, protože ten Platón to prostě opustil. On to opustil, jo? Jako prostě viděl, co se stalo se Sokratem, viděl, jak to tam proběhlo, to všechno viděl a opustil to. Protože on chtěl něco udělat. On to nechtěl, on nechtěl něco jako reformovat. On chtěl něco udělat. A mimořádně zajímavý mi na tom připadá i to, že někde to říkal Eliade, že v podstatě, když studujete filozofii, tak zjistíte, že veškerou filozofii, kterou tady máme, přinesl Platón. Myslím tím teda euroamerickou zónu. Jo, to, co považujeme za civilizovanou zónu. Pak říká, všechno ostatní jsou poznámky pod čarou. Přinesl Platón. Opustil v podstatě ztrátu času a udělal něco. Protože to opustil tamto. Jo, ale to já přece nemůžete nikomu doporučovat, že jo. To jsem jenom já v tomhle smyslu pak nakonec dospěl teda k tomuhle tomu, jo. A bylo pro mě zajímavé, že jsem takhle učil 13 let a dokud mě to teda lezlo na nervy, tak jsem si říkal, musím učit dál. To se nedá nic dělat. Protože vím, že prostě překonávám odpor a pak už vlastně chodil jsem tam rád, studenti byli skvělí, profesoři mě vzali mezi sebe, seděl jsem v té přijímací komisi. A najednou přišel sen, já sedím v té, byla porada profesorského sboru a já s překvapením říkám paní profesorce jedný, nesmírně vám děkuju za všechno, co jsem se od vás naučil, ta vaše láska ke květinám. To, jak zalejváte v té sborovně ty květky, prostě, to bych chtěl jednou umět. Od vás jsem se naučil, jak se to nedělá, co to znamená arogance vůči studentům, co to znamená pohrdání lidma, který mají jiný názor než vy. A pane řediteli, vy jste byl tak skvělý manažer. Vy sice neumíte vůbec učit, proto vás to nebaví, ale nám jste dal volný pole, abyste nám dal podporu a nemluvil jste nám do věcí, kterým nerozumíte. Já vám za to děkuju. Teď jsem pozoroval ten sen. A pak jsem si říkal, ty vole, já mám hotovo. Druhý den jsem přišel, odevzal jsem prostě kompetence. Vím, že ještě bylo výborný, vždycky, když jsem zatím, já jsem zatím ředitel jsem jenom třikrát za těch 13 let. Vždycky se vyděsil, protože si myslel, že končím, že opáč, jako kdo by chtěl učit. A když jsem za ním šel po čtvrtý, tak ho to už ani nenapadlo a já jsem mu to přišel říct, že končím. A pak to celý mělo ještě strašně zajímavou dohru. Ale to bylo už asi 2-3 roky potom, kdy jsem v tom snu, jsem ani nevěděl, že to ještě běží dál ten proces. Jo. Furt mluvíme o tom opuštění toho systému. Jo. Šel jsem v tom snu za tím ředitelem. Nesel jsem nějaký papír, ani jsem nevěděl. Nějaký papír prostě. Jo.
Potkal jsem tam tu zástupkyni, říkám, prosím vás, dáte to panu řediteli. Počkejte, zrovna začíná porada. Buď tady počkejte po té poradě, nebo ještě tam můžete jít mu to dát. Tak jsem si říkal, no nebudu se ztrácet čas, že jdu za ním, dávám mu ten papír. A najednou ředitel to celý zastavil a říká, konečně vám mohu položit, využívám této příležitosti, abych vám mohl položit otázku, kterou mi tady položilo mnoho kolegů. Proč jste odešel? Já jsem tak na to koukal a říkám, další setrvávání ve školství se mi jevilo jako neefektivní pro mě. Teď jsem uviděl, jak tam sedí takový ty ještěrky starý, jo? A vyzářeli do prostoru takový to a další, kdo se nechce obětovat. Pro blaho naší mládeže. Pojďte. Vůbec se neomlouvejte, já se omlouvám. Další, kdo se nechce obětovat pro blaho naší mládeže. A tak jsem si říkal, aha, vím, že to nedorozumění stejně neodstraním. Ale když to tady visí v prostoru, tak vám teda řeknu ještě trochu víc, proč jsem odešel. Protože celý ten systém je nastavený tak, že dává učitelům do ruky zbraně, které oni používají proti těm studentům. Že tady vznikají dvě strany nějakých agresorů a nějakých obětí. A ten systém je takhle nastavený. Proto jsem odešel, protože já se toho nechci účastnit za sebe. A jedna ta z těch ještěrek říká, no ale vy jste přece byl ten příklad toho lidského přístupu. Vždyť vy jste to tady zličťoval. A já jsem si říkal, ty vole, a teď se tady do toho zapletem. A řekl jsem, uvrátil jsem se na toho ředitele a řekl jsem mu, vy jste mi položil otázku, já jsem na ní odpověděl, naschledanou. Protože to byl přesně ten příklad, kterýho jsme se tady už jednou dotkli. Na tu její otázku už se nedalo odpovědět. To už nebylo možné. To už si musí řešit sama. Takže uvidíte, no. Třeba by někdo dokázal jako opustit to celé a dál učit. Když dneska řeším tohleto s učitelama, který mají samozřejmě podobné problémy, tak jim říkám, nemusíte odcházet ze školství jako takhle v tomhletom smyslu. Můžete ho prostě opustit vnitřně. Pak zjistíte, co se bude dít, že jo. Je to jako velká laboratoř. Mě by ještě zajímalo, vy jste nakousil teďka trošku muže a ženy, vlastně ten rozdíl v tom přístupu. Jestli vnímáte rozdíl v přístupu k dítěti mezi matkou a otcem vzhledem k pokládání nějakých hranic nebo vymezování hranic. Protože existuje přístup, který říká, že vlastně ta maminka by vůbec ty hranice neměla vymezovat. Že na to je ten táta. A že třeba syn zrovna tu maminku vlastně ani nemůže respektovat v nějakých hranicích. Vy jste říkal, že jakoby ty hranice jsou spíš o tom, že ta maminka vezme tu bundu, to je super. Ale když je to něco, že dítě se snaží rozšiřovat v prostoru víc, než by třeba maminka zrovna očekávala nebo chtěla. Takže vlastně by neměla tu hranici nastavovat ona, ale měla by téměř zavolat tátovi, ačkoliv je v práci. A on by to měl s ním vyřešit po telefonu, s tím si nemusí. Jak máte ten rozdíl jakoby mezi matkou a otcem vzhledem třeba k tomu synovi, takže by to měli mít asi víc tady pohled. Tohle je samozřejmě dost jako široká otázka, ale řekl bych, že co se týče vztahu k nevědomí, tak daleko podstatnější je vztah otec, dcera a matka a syn. Co se týče vztahu k vědomí, je velmi důležitý vztah otec, syn, matka, dcera. Skrze otce se učíme, syn se učí roli muže, jak být mužem, skrze matku se učí, jak být člověkem. A naopak.
Myslím si, že dost podstatný je, a ono hnedka mi k tomu naskočila ta kniha I Ching, jo, už jsem to několikrát, myslím, citoval, která má obraz rodina, který říká, když je otec otcem, matka matkou, první syn je prvním synem, druhý syn je druhým synem, třetí syn je třetím synem, první dcera je první dcerou, druhá dcera je druhou dcerou a třetí dcera je třetí dcerou, je v rodině všechno v pořádku. Takže ta podstata, myslím, je asi taková. Láska a vůbec pozornost, kterou poskytuje muž, tedy otec, ze své podstaty je vlastně podmíněná, i když se nám to nelíbí. Ten chlap bude vždycky zaměřený na to, že přece jen by si něco přál nebo nepřál. To znamená, že láska matky je vlastně, a asi to říká takhle, jako je to jakoby příroda rozdala ty karty takhle, jo? A je to i díky tomu, že to dítě roste v té matce, ona je s ním hluboko propojená, rodí ho, jo? Její láska je prostě naprosto nepodmíněná. Láska toho otce prostě podmíněná je, mění se to taky jako v průběhu času. Ale domnívám se, že kdyby otec byl otcem a matka matkou, pak dohoda těchto dvou tvoří bezpečný a tvůrčí prostředí pro výchovu. Protože otec včas rozpozná, že ve 13 letech fakt jako není chyba umět si zavázat tkaničky. On to prostě pozná. Matce to nevadí, ona mu je zaváže. Problém nastane ve chvíli, kdy tyhle dva vstoupí do sporu. Ten otec a ta matka. Koneckonců, když se podíváte na současný svět, tak vidíte prostě, kam to jako dovedlo, že jo. Děti vyrůstají v podstatě pod kuratelou matky. Ne, že by otec tradičně byl přítomen. To tak jako obecně není, jo. Když se podíváte na tradiční společnosti, otec tam co nemá, co být přítomen. Jo. Proč by tam byl, co by tam dělal? U Indiánů chlapi ležejí v hamace a vyprávějí si zábavné historky o svých manželkách. To je jako to je prostě přirozený, jako jo. Ale když je potřeba, tak doma uloví prostě tu kořist, jo. A vlastně to znamená, že v tomto smyslu spíš bych řekl, že jsme momentálně dospěli do fáze, která mi přijde úplně šílená, že ženy jako dospěly k přesvědčení, že muži jsou velmi špatnými matkami. A jako s takovými se musíme vypořádat. A vypořádáme se s nimi tím, že je prostě vykopneme, že jo. Ne, že ty si budeš jako ležet v hamace a vyprávět vtipné historky, prostě to si klidně vyprávěj, ale prostě s rozvodem, bez kontaktu s dětma, prostě jako asociální tvor. Akorát, že se jak trochu zapomnělo na to, že ta matka si tím pádem naváže milenecký vztah se svým synem, že jo? Poněvadž vlastně to, co očekávala od toho muže, prostě tam neběželo, takže jejím milencem je vlastně její syn. To je trošku složitý. Ta situace už je ještě ambivalentnější, než to bylo předtím. A hlavně tam nefunguje toto. Jo? Já se vždycky snažím jako upozornit na to, jak to tady nastavil ten stvořitel, poněvadž jako všechno v tomhle životě si můžete udělat úplně sami. Narodit se, umřít, prostě pracovat, jo, lenošit. Všecko zvládnete úplně sami. Nepotřebujete na to nikoho. Ale když se má narodit dítě, bohužel, ten hajzl to zařídil tak, že ten muž s tou ženou prostě musí se aspoň vyspat. Jako. Aspoň to. Prostě to, samozřejmě, že my už to dávno jako obcházíme to, dneska už ty chlapi, co se nechávají přeoperovat na ženský, tak si taky to sperma nechají zamrazit, že jo. Poněvadž se může stát, že zjistí, že sice už jsem jako žena, no, nějak furt nemůžu otěhotnit. Ale mám sperma v bance, jako, no, jo, všecko se dá vyřešit, jo, ale pokud to vezmete skutečně do důsledku, tak tohle to prostě neobejdete. To se nedá obejít, ale my to obcházíme, jo? Jako já vždycky říkám, ten stvořitel tím jasně říká, tyhle věci
musíte řešit společně. Musíte, jo. Takže to je moje odpověď na vaši otázku. Pokud jakoby ten muž s tou ženou jsou schopný navázat smysluplný dialog, tak aby jeden respektoval druhýho a nenutil ho, aby se stal někým, kým není, myslím si, že děti budou taky jako přebírat jako velkou harmonii, budou se cítit milovaný, budou se cítit přijatý, zároveň budou vědět teda, že ty kaničky není špatný, už si jako se naučit si je zavázat, i když je to těžký. A vrchol, že jo, já to vždycky říkám jako ten příklad, byl někde v té Americe ta paní, který bylo 80, žalovala stát Arizona, aby převzal péči nad jejím synem, že jo. Jo, že ten syn ve svých 60 letech, nebo kolik mu bylo, a 350 kilech, páč, on už teda předtím aspoň šel od televize do ledničky, že jo. Pak od určitý chvíle už ani to nemohl, ale ona to dělala za něj ráda. A ten stát žalovala proto, aby převzal tuhle péči, protože ona už nemůže. A mně to přijde úžasný, jo? Protože na těch patologických příkladech můžeme vidět ty věci, které jsou patologické, i když nejsou takhle nápadný. Jo? I když to není takhle do nebe volající, ale v tom kořeni. To pořád je. To pořád je. Takže jako, tam bych řekl, že je složitost těch současných rodinných vztahů. Ale pokud bychom si představili, že otec je otec a matka je matka, matka je ráda, že otec je otec. A otec je rád, že matka je matka. Pak je v rodině všechno v pořádku. A mě uteklo asi teda, jestli můžu, jak je možný, že je tam ta nepodmíněná láska od otce, teda podmíněná, jak to, proč? Možná, že vy už jste ta vlašťovka, která tohle jako nepotřebuje, jo. To by bylo skvělý samozřejmě. Ale je to proto, protože ten otec jako podstatou svýho zaměření vůči tomuto světu ví, že aby, když to řeknu jako primitivně, aby ten jeho potomek přežil, musí ulovit kořist. A aby uměl ulovit kořist, tak se to musí naučit. Proto ten otec, jsou tam i jiný úrovně, ale ten otec bych řekl, že je spíše strážcem toho řádu, toho principu. Občas slepě, občas tupě, občas vlastně fanaticky a opravdu hloupě, protože to je jako nevědomý, to je nevědomý puzení, jo? Ale on to někde v sobě prostě cítí, je to v něm a když vidí, že tohle nefunguje, tak prostě jedná a samozřejmě často jedná i ne úplně jaksi sociálně. Jo, proto ta jeho láska, když to řeknu debilně, je to hrozný. Myslím si, že se to i mění. Jo, ta vaše otázka je jaksi zprávou o tom, že se to mění. Ještě dřív v době toho patriarchátu prostě to bylo jasně daný. Jo, tam se vůbec jako nediskutovalo. Dneska naštěstí už se může vést aspoň diskuze, že jo, tady o tom. Ale ten princip tam pořád je. Jo, tenhle ten typ toho řádu. Ta matka prostě, jak říkám, ona by udělala pro to dítě všechno. Myslím si, že i u těch zvířat to často je tak, že to, když se, jak to říká Mongol, že jo? Když se mládě, orla v tom hnízdě už trochu moc vrtí, pak přichází orel a vykopne ho z toho hnízda. Ať ukáže, jak umí létat. Matka to neudělá. Jo, proto to tak je. A proto samozřejmě vidíme, že to, jak ten chaos momentálně probíhá, je úplně neuvěřitelný jako v podstatě atak na schopnost člověka přežít momentálně. A věřím tomu, že se půjde ještě dál. Když vám komise říká, že žádný mateřský mlíko, to uráží muže, kteří se už přeoperovat nechali, ale pořád jako nekojí. Nemůžete mluvit o mateřském mlíku. A když pak hledáte teda řešení, tak vám řeknu rodičovské mléko. Dokonce přijdou i s tím, že mléko z hrudi. Ale ne mateřské. To uráží. Jo, a jestliže jako naše pozornost je zaměřovaná na nesmysly, tak si můžeme být jistý, že problém je úplně jinde. Jo, jako protože v tom, co se... Mě teďka někdo říkal, že v Čechách ty tendence přeoperovat se mužů nebo žen, nebo spíš dětí, narůstají v řádu stovek procent a ve světě v řádu tisíců procent.
A přesně jsem si vzpomněl na jednu věc, kterou jsem četl od Junga kdysi, když mluvil o tom, že a on o tom psal třeba v 50. letech, jo, když nevědomí je zděšeno tím, co lidi tvoří na planetě. Je zděšeno. A hledá všechny cesty, jak eliminovat tento proces. A myslím si, že korektnost, genderový, dneska už vám řeknou, že to nevím, jestli jste zachytili, když jste muž, tak vy nejste muž, protože tady je transmuž. To je ten, co se nechal přeoperovat. Ale vy nejste muž. Vy jste cis nebo? Vy jste cis muž. Jo, jasně. A věřte tomu, že ta debilita půjde dál. Na tomhle se nezastaví. Jo, a na tom může, já si vždycky říkám, tohle to je vynikající způsob, který prostě vezme lidem schopnost přežít. A ten otec v tom principu, jak si střeží tento princip, hloupou větou, co z toho kluka bude. On se ani neuživí. Jo? Matka to slyší velmi nerada. Ale je zatím skrytej tady ten význam. Sakreš mě teda přetahujem. Ale dobrý, jo, tady nekonec byl potřebnej. No. Já se teda zeptám, proč má vůbec potřebu ten člověk ty operace? Je to jako móda, anebo opravdu něco jako dát? Počkáme. Za chvíli začnu chápat, co myslel Jaroslav tím, když mi říkal, včera jsme tam byli 6 hodin. 3 lidi zůstali duchem přítomný. Promiňte, ještě, jestli vy to můžete... Jo, už vím, na co se ptáte. Jo. V dnešní době člověk to touží a nikdo dopředu nevíme, jako jestli to přinese ten výsledek, který chtějí. Takže jdou i do obrovského, jako složitého rizika, že už jenom ty léky a všechno to obnáší. Víte co, já se spíš pokusím mluvit k té podstatě tady tohohle toho jevu. Když se rodíme na tento svět, rodíme se s touhou po transformaci. A transformace je možná tím, že v sobě sjednotím vnitřní a vnější svět. Provedu vlastně harmonizaci těchto dvou úrovní. O tom jsme taky tady mluvili, že jo? To je taky o té hranici, o tom vlastně, abych to poznal. A abych věděl, kde je důležitý pracovat. A kde to můžu nechat být. A v současné době jsme došli na určitou hranici světa, který propadl zvláštnímu bludu, že totiž, který by se dal vyjádřit asi takto. Já, nebo my, nebudeme dělat nic v sobě a se sebou. Ale velmi dobře víme, co by se dalo udělat s tímto světem. On totiž není úplně v pořádku, víte? Když prší, tak je mokro. To není dobře. A tak to, co vlastně bytostně máme zpracovávat v sobě, vlastně vrháme do toho prostoru. Když je jeden ze základních znaků vyspělé civilizace, spočívá v tom, že když tato civilizace existuje v prostoru a ten prostor opustí, tak zhruba za 14 dnů nejsou stopy po přítomnosti této civilizace. To je jeden ze znaků vyspělé civilizace. Nevím, jak bychom obstáli v tomto smyslu. Mám trochu obavu, že by ještě stovky let po nás tady nějaké stopy zůstávaly. A nevím, jestli by byly úplně hezký. Takže myslím si, že náš problém, ta jednostrannost, vrháme do prostoru a uskutečňujeme v prostoru věci, které bychom měli dělat v sobě. Měli bychom je uskutečňovat v sobě. A toto je, a myslím si, že tím, že to nevidíme, obecně to nevidíme, tak ono to nabývá obludného rozměru a ještě dál obludného a ještě obludnějšího. Až to, nevím, jestli to vůbec někdy uvidíme, spíš na to narazíme. A bude to možná tak, jak říkají Indiáni, že jsou v zásadě dvě cesty. Je cesta moudrosti,
To je cesta, která předchází problémům, ještě než vzniknou. A pak je cesta nutnosti. To znamená, že měníme něco, když jsme u zdi. Děláme to, co bychom měli dělat, až ve chvíli, kdy je to jediná možnost, kterou můžeme udělat. Dokud můžeme udělat cokoliv jiného, tak děláme cokoliv jiného. Teprve ve chvíli, kdy jsme totálně u zdi, tak děláme to, co jsme měli udělat dávno. To je teda, nevím, jestli je to uspokojivá odpověď, ale to je jediná, kterou mám na tuhle otázku. Já v podstatě... Ale asi ano, protože vlastně oni tím vyřeší to, že to, co by si měli v sobě srovnat, tak to vyřeší změnou toho fyzického těla. Přesně tak. Ale pak je otázka, jestli to zabere. Ono, jasně, že to nemůže zabrat. Nemůže to zabrat, protože člověk je polární bytost a každý člověk v sobě má mužský a ženský pol. Každý. Je úplně jedno, jak se přeoperuje. Pořád v sobě má mužskou a ženskou stránku. Pořád. Muž žije jako muž, ale nevědomě nese v sobě, že... Já vždycky říkám, když mi říkají tyhle ty lidi, no já jsem žena uvězněná v mužském těle. Tak jim říkám, ano, přesně tak to je. Každý muž je žena uvězněná v mužském těle. Každá žena je muž spoutaný ženským tělem. Strašný. Opravdový svinstvo. Nepřijatelný. Ano? Doplník, jsme se bavili o té roli otce a matky. Jak jste říkala, že když je žena, matka matkou a otec otcem, takže to prostě bude ideál, ale je to vlastně v dnešní společnosti vůbec jako reálný, aby byl jako otec otcem a matka matkou, protože vlastně ta dnešní generace a moje generace vlastně třeba mužů je, jsou synové těch matek je řádnic a prostě... Ano. Jestli to je vůbec jako... Já bych řekl, že jako možný je takhle. Nemůžeme asi... Jistě, jistě. A priori asi nelze toto vyloučit a jako já jsem vždycky šťastný, když se setkávám s něčím, co je harmoničtější a je to funkčnější. A ze své zkušenosti vám můžu říct, že ty příklady znám. Takže možný to je. Možný to je. No, ale vlastně, ono víte, tam je člověk vždycky matený tím a to je vlastně dědictví té extravertní kultury, která tady těch tisíc nebo několik tisíc let vlastně dominovala, že ona vrhla naší pozornost směrem na kvantitu. Kvantitativnost je velmi silný argument. A protože introvertní prvek reprezentuje kvalitu a vrhá pozornost na kvalitu, tak vám mohu říci totéž, co se dozvíte i ve svatých knihách, že jeden opravdu probuzený vyváží nevědomost úplně celého lidstva. A stačí úplně jeden. Dokonce Tertulianus jde ještě dál. Stačí žádný. No, je to velmi nadějný. Ale jinak je to tak, jak říkáte. Ono zase z druhé strany, když se na to podíváte, tak i tohle vlastně, jak si dávno lidstvo ví, kde bylo řečeno vlastně za hříchy otců budou pikat děti a vnuci. A praxe říká, že to, na co se zapomnělo v té jedné generaci, to není jako jedna ku jedný, čím budou trpět ty děti. Vždycky se k tomu ještě přidá jedna nula. Jo? A ta další generace dostane ještě jednu nulu. Takže to, co bylo předtím jedničkou, je dneska desítkou, pak je to stovkou a tisícovkou a tak to narůstá a se vracíme k té tvojí otázce, až prostě příroda řekne, ne, prostě naschledanou. Za mnou teďka tímto asi ukončíme, to je krásný, vlastně řekl bych jako optimistický obraz současné doby, protože jako když pracuju já jako ten terapeut, tak mě lidi vyprávějí sny. A já miluju momenty, kdy mi někdo vypráví sen, pro mě naprosto srozumitelný, a ten člověk říká, vůbec nevím, co to znamená. Absolutně tomu. A přitom to není ani sen, který by se týkal jeho. Myslím ve smyslu jeho komplexů. Ne. Ten sen vám řeknu. Poslední dobou se mi zdá, že to je ten sen, který bychom měli znát. Všichni. A přijde přes někoho, kdo tomu nerozumí, protože přes něj může přijít v nedeformované podobě. Kdyby přišel ke mně, já už si o tom něco myslím.
mě ho nepošlou, ale tý paní ho pošlou. Ona ho neskomolí nějakým výkladem. Říkala, ve snu je první obraz. Mladý král nese starou královnu, ona je bílá, a oni mizí zprava doleva. Konec obrazu, střih. Chaos. Narůstající chaos. Hrdinové v problémech. Lidé, lidstvo, zradilo přírodu. Živly jsou podvedeny. Berou si svoji sílu zpět. Bez ohledu na to, co si o tom lidstvo myslí. Zdá se, že jedním z problémů jsou právě hrdinové, neboť to vypadá, že svými kořeny směřují někam do oblasti Vetřelce. Tady dám jenom krátkou závorku. Já už jsem dlouho přesvědčený o tom, že veškerá mytologie hrdiny a všechno, co se týče hrdiny, se týká vývoje ega. Zdá se, že to je narážka tímto směrem. Neo, asi Neo, pro ty, kdo znáte Matrix, víte, o čem je řeč, se modlí. Fénix, pomoc. Opakovaně. Fénix, pomoc. Hrdinové sklánějí hlavy a nechávají se recyklovat. Respektive nechávají se vrátit tam, odkud přišli. Tam, odkud ten kořen, tam, kde to koření. Konec snu. Nedá se mu rozumět. Tváří v tvář skutečnosti, kterou prožíváme. Naprosto nepochopitelný. A myslím si, že to je ta odpověď i tady na to. Ta nevědomost, která narůstá tímhle způsobem, si říká o určitý druh, ona sama narazí na vlastní hranici. Ona sama narazí na tu hranici. A myslím si, že pokud si to chceme představit, tak si to představme takhle. Živly byly podvedeny člověkem. Berou si svoje kompetence zpět. To je všechno. To není složitý. Já to mám v té jedné knize, kdy ten člověk, ten hrdina, že jo, mluví s tím stromem a ten strom říká, příroda člověku dává nepodmíněnou podporu. Jste naši velvyslanci. A on taky, jo, v poslední době se nám zdá, že jste trochu zmatený, říká ten strom tomu člověku. A on říká, a pořád nám poskytujete tu podporu? Pořád. Jste naši velvyslanci. A ten člověk se ptá, jak dlouho nám tu podporu budete ještě poskytovat? A ten strom má odpověď. Dokud to bude mít smysl. Možná, že tento sen je jednou ze zpráv o tom, že ten smysl už to třeba ani nemá. Proto to zažíváme. A proto máme tendenci řešit to, já tomuhle říkám kosmetický způsob řešení. Jo, to přeoperování, anebo co já vím co. To je kosmetika. To nejde k té podstatě. Ale nemusíme se ničeho bát. Jsme v zrcadle. A navíc teda, já nevím, jak to vnímáte vy, ale za sebe bych řekl, protože se setkávám s mnoha lidma, kteří jeví známky jako určitýho stupně probuzenosti těch lidí, kteří jednají vědomně, je i v tom smyslu, že se vracím i k té kvantitě, teda, jo, je narůstající množství. A podívejte se jenom na jednu jedinou věc, jako je sice trapná, může to vypadat trapně, ale nevím, jestli se to týká Evropy nebo jenom jako český kotliny, ale ještě problém, ještě to není tak, že by nám to vyply už tu elektriku nebo ten plyn. My už ušetříme 25%. Už teď. Což je teda skvělá zpráva o té přežranosti, že jo? Páč, stačilo v podstatě jenom, že tomu věnujeme trochu pozornost. Dohodě se živly.
A už je 25% ušetřených. Tak si představte, jak jsme spovykaný a přežraný. Ještě se nic ani neděje. A věřím tomu, že se dostaneme na 10% původní spotřeby. Když budeme jenom trošku jako tomu věnovat pozornost, máš, to je tak zhruba to, co nám asi stačí. Pro pohodlný a velmi příjemný život. A zjistíme, že 90%, to bude víc asi, 90% věcí je úplně zbytečných. Já vždycky říkám, vím, že to zní jako moc provokativně, ale já jsem o tom fakt přesvědčený. Kdybychom bývali se svým vynálezectvím skončili u sauny, která je doložená už v pravěku, úplně by to stačilo. Nemyslím si, že bychom byli méně šťastní, dokonce bych řekl, že bychom, akorát, že jsme to nevěděli. A možná, že teď se k tomu vrátíme cestou nutnosti. Tak jo, já na závěr, teda, když mi dovolíte, jak to trochu odlehčím, takovým židovským vtipem, když už jsem tady dneska ty židy tak vychválil. Kon přijde za roubíčkem a říká mu, roubíček, tak se ke mně doneslo, že spali s mojí ženou. Spali, no, takhle jako trošku, no minulý měsíc. Minulý měsíc? Nezlobte se, to je trochu povšechná informace. Nebo bychom mi to říct nějak přesněji. Přesně teda 28. Počkej, já se kouknu do diáře. Tady to vidím. Jo, je to pravda. Ano. No to se mě teda ale vůbec nelíbí. Počkej, já se kouknu do diáře. A vidíš, že mě se to taky moc nelíbilo. No tak se mějme blaženě a zkusme ty hranice najít dřív, než na ně narazíme. Mějte se krásně.